Díky moc za úvod a děkuju, že jste vážili cestu sem i v takovýto krásný červnový večer. Dnešní přednáška opravdu bude o houbách, ale pravděpodobně z úplně jiného hlediska, než byste čekali a než si většina lidí představuje, když jde na houby, ať už do supermarketu pro nějaké si koupit, anebo do lesa si nějaké sami sezbírat. Mé jméno je Petr Kohout a působím na Přírodovědecké fakultě stejné univerzity, na které se nacházíme, a v Mikrobiologickém ústavu Akademie věd. Obsah dnešní přednášky se dá shrnout do takových pár bodů. Nejdříve bych vás chtěl provést obecně světem hub, ukázat vám váš pohled na houby a můj pohled na houby a potom se dostaneme hlouběji do toho, jaký je význam vlastně hub v přírodních procesech. Zaměříme se především na to, čím se zabývám už 15 let, možná i déle, což je mykorýzní symbioza. Pak se podíváme na internet z houbového hlediska a nakonec se zaměříme na lesy včera, dnes a zítra, opět typicky z houbového hlediska. Tak jo, začneme světem hub. Tohle je představa většiny Čechů o tom, co je houba. Přijdete do supermarketu, koupíte si houby a doma si z nich uděláte smažené žampiony. Tohle je taková klasická představa, dejme tomu, co se asi představí 50% české populace, když se řekne houba a co má asi tak jakoby pro ně za užitek. Dalších asi tak 49% obyvatel České republiky si představí trošku složitější pohled. A to už není ten supermarket, to už je ten les. Ale v tom lese prostě rostou houby, které jsou víceméně jedlé, jednou víckrát za život a tak dále, ze kterých si potom prostě jako samozřejmě zase uděláte smaženici a sníte. Tohle je, dejme tomu, nějaký 99% populační pohled na houby. No ale teď, co to vlastně ta houba je? To, co vlastně všichni vidíme, to, co všichni jíme a to, s čím máme jakoby nějakou interakci, tak tomu vlastně u hub my říkáme plodnice. Není to ani moc odborné téma, termín, pravděpodobně jste se s ním všichni setkali. A co to teda ta plodnice je? Plodnice je, tady kopíru z Wikipedie, plodnice je morfologicky odlišená část vyšších houbových organismů, která slouží k produkci výtrusu a tím pádem k rozmnožování. Důležitý aspekt hub a plodnic. Asi 8-9% druhů hub tvoří plodnice, čili velkou část druhů hub vlastně jakoby nevidíte, pokud teda jakoby se díváte pouze po plodnicích. A z těch 8-9%, jako dejme tomu 50%, tvoří plodnice, které jako vidíme typicky tady na tomhletom obrázku. Další plodnice jsou mikroskopické, většinou je jakoby nevidíte a jsou lidem jako neznámí. Jo, čili se v zásadě, pokud se bavíme o houbách jako houbaření, tak se bavíme o nějakých jako 8% druhové diverzity hub a pravděpodobně ještě jako mnohem méně. Ta zajímavá část, o čím se zabývám já a to, pro co bych vás chtěl v příští hodině natchnout, tak je podzemí. Houbaři tomu říkají podhoubí a je to vlastně takové, jako to, co vlastně to, z čeho potom jako vyrůstají ty plodnice, kolonizuje to nějakým způsobem půdu. A na první pohled by to mohlo připomínat kořeny rostlin. Ovšem, ta věc je složitější. A tohleto podhoubí, kterému odborně říkáme mycelium, já se tak asi k němu budu i dneska vyjadřovat, slovo podhoubí téměř nepoužívám, čili to mycelium je zhluk vzájemně propojených vláken, charakteristický zejména pro houby a některé bakterie. Zase citace z Wikipedie. My si o tom myceliu a o tom podhoubí povíme mnohem víc. Teď se ale podíváme na to na nějaký jako analog, jak si vlastně připodobnit houby a co si za něma představit. Jak jsem říkal, spousta lidí má asi pohled na to podhoubí nebo na to mycelium, jakože to jsou nějaké kořeny, něco jako kořeny rostlin. Ovšem není to tak. Kdybychom si dali ekvivalent nějakým způsobem s rostlinou, tady máme nějakou hezkou jabloň, tak by v tom případě podhoubí byl celý ten strom i s kořeny a ty plodnice by byly vlastně ty jablka. Jo? Čili když přemýšlíte o houbách a tom, a
tak z pohledu houbařského, tak vlastně to, co sbíráte, tak to jsou vlastně pouze ty jablka a zbytku vlastně té houbě je v uvozovce, ta může fungovat sama o sobě. Tam prostě jako žádnou plodnici nepotřebuje, to vytváří právě jenom pro to rozmnožování. Jo, definice z Wikipedie nám říkala, že plodnice jsou orgány, kde se produkují výtrusy a tudíž jsou spojeny s rozmnožováním. To je vlastně to jediné. A z toho vyplývá i ten aspekt, že 90% a více druhů hub vlastně vůbec žádné plodnice netvoří. Tak, podíváme se blíže do toho podhoubí, do toho podzemí. V podzemí potom v zásadě zůstaneme celou přednášku. Podhoubí, nebo to mycelium, je asi přibližně 95% celého těla rostliny. Jo? To, co sbírá, to, co jsou ty plodnice na povrchu, tak to jsou opravdu zlomky té biomasy, té masy těch hub. A pokud byste jako chtěli nějakým způsobem si to připodobnit, než vyroste třeba jedna ta plodnice hříbku, kterou seberete, tak na to potřebujete, teď to z hlavy nechci splíst, ale myslím, že je to nějaké 2000 kilometrů toho podhoubí, toho mycelia, které v tom, jakoby v té půdě vlastně musí se sbírat ty živiny pro to, aby vlastně potom vyrostla nakonec tahle ta plodnice. Obecně se dá říct, že když půjdete v lese, tak pošlapete v každém gramu půdy, na který šlápnete, je okolo 100 metrů mycelia právě toho podhoubí těchto hub. A tohleto mycelium, jak jsme si ukazovali ten ekvivalent s tou rostlinou, tak vlastně tohleto mycelium neslouží pouze k příjmu vody a k příjmu minerálních živin, jako je to právě u těch rostlin, ale slouží právě i ke všem možným, má různé enzymatické aktivity, které vlastně pomáhají potom rozkládat těm houbám živiny v půdě a přijímat právě z půdy, jak teda ty vodu, minerální živiny, tak ty organické látky. K tomu se ještě dostaneme. Podhoubí jako takové, nebo to mycelium, je strašně jednoduché. Na buněčné úrovni jsou to prostě za sebou poskládané jednotlivé buňky, hub, která prostě vytváří takovéhle vlákna, která se můžou potom spojovat dohromady a v rámci vlastně tohohle mycelia potom proudí různým jako směry a tak dále, mohou proudit živiny. Jo, takže jako důležitý to uvědomění si, co to vlastně jakoby ta houba je. A teď kde všude ty houby najdeme? Kromě těch plodnic v lese, co jsou houby? Splesnivělej chleba, úplně ideální. Jo, to je taková vaše malá laboratoř, kterou můžete mít doma, když máte, tak to je prostě ideální jako místo pro vznik hub. Stejným způsobem, v zásadě velice podobným způsobem, pokud vám omylem splesnivý chleba zapomenete ten chleba, tak velice podobným způsobem samozřejmě máme v dnešní době všechny antibiotika. Teď už teda nejsou založeny jenom na penicilinu, ale pan Sir Alexander Fleming vlastně vynalezl penicilin, nebo přišel na ten penicilin úplně čistou náhodou. Jo, prostě mu splesnivěly misky, byl to bordelář, nechal prostě misky s živnýma médiema, nechal je ležet, neuklidil je, nalítali mu do toho penicilia, najednou zjistil, že to tam ta houba, nebo teda to, co z toho roste, to, co mu tam najednou narostlo, tak najednou inhibuje růst bakterií a hej, máme na světě antibiotika. Jo, čili tímhle tím způsobem vlastně jako jsme získali antibiotika. Jo, další prostě velice důležitý aspekt hub. Na druhou stranu z tohohle úplně antibiotika nezískáte, ale tohle to jsou vlastně ty houby, které prorůstají třeba právě tím chlebem, ale to je zrovna houba rodu Aspergillus, což je úžasná houba, která jako zabíjí s covidem ještě dohromady, zabíjí jako takhle, pokud dostanete aspergilózu jako nemoc houbovou, která vám napadne plíce, tak jste antefínem, to nemáte už jako šanci se z toho dostat a je to konec, ale aspergilóza hrozí právě imunodeficientním jako pacientům nebo pacientům, kteří jsou napadený nějakou jinou chorobou, třeba právě ten covid. Jo? Jako typicky pro covid je, že dostanete covid, máte zápal plic, skolabuje vám imunitní systém, už se z toho nedostanete, ale dodělají vás houby. Jo? Nedodělá vás covid, dodělají vás ty houby. Další prostě aspekt, kde všude máme ty houby, krásný příklad jsou různý kordycepsy a takovýhle součástí čínské tradiční medicíny, dá se to koupit za obrovský peníze i u nás, což je houba, kterou tady, jak vidíte, tady máte krásný housenky, nějakých motýlů a z toho z hlavičky takhle vždycky vyrůstá plodnice kordycepsu, což je patogen, což je parazit právě kordycepsy, parazit právě těchhletích housenek.
strašně drahý v čínské medicíně, jako velice oblíbený nástroj. Potom další, kde můžete samozřejmě do světa hub zavítat, jestli máte dřevěnou, jestli máte barák, který je celodřevěný, tak samozřejmě dřevomorka, to je, že jo, nebezpečí číslo jedna. Jakmile se vám dostane do dřevěné konstrukce, tak zase s tím jako nejde nic moc jako úplně dělat. Dřevomorky se strašně špatně zbavujete. A poslední aspekt, magic mushrooms. Prostě houby jsou extrémně důležitý v lidový jako kultuře, prostě v pravěku, ve starověku hrály významnou roli v různých šamanských rituálech, ve šamanských kulturách a typu psilocybe jako lisohlávky a podobně hrajou roli částečně vlastně i dodnes. A samozřejmě z hlediska České republiky zase asi zajímavé LSD, že jo, které vlastně je ekvivalentem něčeho, co můžeme najít právě v lisohlávkách. A co má zase důležitou roli v různých psychiatrických a psychologických terapiích. Tu všude tady najdeme houby. Povíme se ještě další různé aspekty. Ale to důležité, abyste si jako uvědomili, proč vlastně ty houby jsou zásadní, tak se podíváme na to, jak je rozložená hmota v živých organismech na celém světě. Tady na tomhle grafu máme vlastně všechno živé, co na světě existuje a máme to rozdělené podle toho, do kterých skupin organismů to patří. Čísla jsou v gigatunách, jo? Čili prostě jako kdybyste sebrali všechny kytky a zvážili je na váze. Samozřejmě to nejde, jsou to jako nějaké odhady, ale jsou jako relativně hodně přesné. Čili nejvíc na planetě je samozřejmě největší biomasa, nejvíc je rostlin. To dává smysl, rostliny, že všechny lesy a tak dále. Potom následují bakterie a hned v závěsu třetí jsou vlastně houby. Čili už jako samo o sobě tohle ten obrázek nám ukazuje, jakou významnou roli ty houby v ekosystémech a obecně ve světě hrají. Na tomhletom obrázku bych ale možná zmínil jednu věc, která by mohla být jeden take-home message, jako který si odnesete domů, co by jako mohlo být jako zajímavý. A to není nic z tohodle, ale je to tahle ta část, která ukazuje, kolik je zvířat, jaká je biomasa všech zvířat na planetě. O 2,5 gigatuny všech zvířat. No, to člověku nic moc neřekne. Ale podíváme se na to srovnání. Tohle jako můžeme zapomenout, to jsou nějaké ryby, nějaké jako bezobratlí a tak dále. Ale co je třeba zajímavý, je tenhle ten malinký obdelníček, což jsou všichni divocí savci a všichni divocí ptáci. Jo, všichni volně žijící savci, všichni. Od krtka počínaje po srnku konče a od hrabáče po slona a velrybu konče, tak je tohle. 0,007 gigatuny na světě. Člověk 0,06. Jo? Lidí, jenom když se zvážíme všichni a stoupneme si všichni na váhu, tak nás bude o řád víc než všech ostatních savců, který na planetě jsou. Jo? Kdyby jste měli pocit, jako že člověk jako je jenom zrnko nějakého písku, jako ne, není. Jako člověk je opravdu naprosto všechna biomasa prostě savců je člověk. A nebo, ještě zajímavější, livestock, což jsou všichni možný. Krávy, jo, všechno, co člověk pěstuje. Od kuřete až po tu krávu. Jo? Čili ta biomasa všech zvířat, který člověk pěstuje pro svoje potřeby, tak je o několik řádů vyšší, než je biomasa zvířat, který volně žijou. No, zase jenom, kdybyste měli pocit, že jako ty biologové nebo ty vědci to přehánějí, že ten člověk jako na té planetě přece, jako ta planeta je velká a tak dále. No jasně, ale jako fakt nás je hodně. Jo? Takže z hlediska hub jsme ještě pořád jako nedůležitý. Jo? Houby nás pořád jako o několik řádů převyšují. Pořád ty houby jsou důležitější než my. No ale z hlediska jako nějakých jako srovnání s ostatníma savcema, rozhodně člověk převažuje v té své biomase. A tím, jak populace tloustne, tak ještě tohleto číslo se může asi postupně zvyšovat. Tak, teď se podíváme na to, kolik je hub na planetě, ne z hlediska kvantity, ale řekněme z hlediska kvality. Kolik druhů hub vlastně na planetě máme? Všichni znáte pojmy jako globální diverzita, znáte pojmy jako, že globální diverzita je v nějaký krizi. Tohohle tématu bych se asi tady nechtěl radši dotýkat, to by bylo na několik hodin jako přednáška.
Ale podíváme se na to, kolik vlastně druhů hub na planetě máme. Jo? Nejvíc druhů popsaných zeleně máme počty popsaných druhů v různých skupinách. Nejvíc druhů na planetě máme samozřejmě popsaných, teda bezobratlých, rostlin a tak dále. Houby jsou až někde vzadu. Ovšem, počet nepopsaných druhů hub a ta neznámá diverzita houbová, tak ta teda na tomhletom odhadu z roku 2010 je někde kolem 1,5 milionu. My jsme před několika měsíci vlastně vydali novou publikaci, udělali jsme nový odhad, a jako kvalifikovaný odhad, jo, opublikoval to opravdu prestižní časopis, není to jako, že bychom si to vymysleli a dali to do kozích rozhledů, ale jo, je nový odhad 6,3 miliony druhů. Jo, prostě obrovská diverzita hub, vlastně, která přečí všechny ostatní skupiny. Jo? Čili hub je na planetě hodně, co biomasy se týče, a hub je na planetě hodně, co se druhů týče. Tak, další co se týká hub, a houby patří i vůbec mezi největší organismy, které na planetě jsou a které kdy na planetě vůbec žily. I podle Guinnessovy knihy rekordů byla zařazena do té Guinnessovy knihy byla zařazena jako největší organismus Václavka. Václavka, pokud jste trošku zkušenější houbaři, tak samozřejmě jako to je ideální, že ho na sběr někdy v září, z toho je výborný guláš. Tak si, až příště budete sbírat Václavky v lese někde na pařezu nějakého smrku, tak si představte, že to, kde to sbíráte, tak takhle velký je zbytek toho organismu, který sbíráte. Jo, tady jenom jako těch 10 kilometrů čtverečních, kolik měl ten největší, jaký měl ten největší organismus, tak tady je to v nějakém jako formátu, kde v centru plus minus bude tady jako to, kde sedíme. Jo, tak to je jako kdybyste někde z Davidského šli až na Zvonařku. Jo, tak to je jeden organismus. To je jeden organismus, který prostě je jednou entitou a tohle to celý je největší, pravděpodobně teda i jako samozřejmě nejtěžší organismus na světě. Jo, čili houby nejsou jenom vůbec jako početně velký, ale jsou i jako místně. Jo, v tom lese prostě ty organismy hub jsou strašně velký. A tohle ten aspekt bude hodně důležitý zase ještě v dalších částech přednášky, o kterých se budeme zmiňovat. Teď se v zásadě už posouváme takovými pomalými krůčky k tomu, jaký je význam těch hub v přírodě. Je obrovský, samozřejmě, to souvisí ale i s tou jejich početností. Jo? V průběhu vlastně té dlouhé evoluce hub se vyvinulo mnoho způsobů, jak houby přijímají živiny. Všichni víte, že rostliny jsou zelené, to znamená, že fotosyntetizují. Nemusíme rozebírat fotosyntézu, ale znamená to jednoduchou věc. Rostliny jako zelené organismy jsou autotrofní. To znamená, že pro získávání energie potřebují nějaké minerální živiny a vodu a CO2 ze vzduchu, do toho jim zasvítí sluníčko a z tohohle si ve velice jako jednoduché chemické reakci vyrobí cukry. A tyhle ty cukry potom vlastně všechny ty ostatní heterotrofní organismy, kam patříme my jako živočichové, kam patří bakterie, kam patří houby, tak všechny tyhle ty ostatní organismy v tom potravním řetězci vlastně využívají tuhle energii, kterou vlastně nafixovali z toho CO2 a ze slunce nafixovali rostliny. Houby si vyvinuly mnoho přizpůsobení, jak se k téhle té energii vlastně dostat. Ta prapůvodní vlastnost hub, jak se dostávají k té energii, je vlastně rozkladem právě té rostlinné odumřelé hmoty. Jo, na podzim opadá listí a na listu list nám kolonizuje to podhoubí, no a potom z listu nám vyrostou takovéhle hezké plodnice hub. Úplně ten prapůvodní, většina i druhů hub vlastně jsou vlastně právě závislé na rozkladu nějakých organických látek. Pro člověka velice významná skupina hub se naučila žít v rámci rostlin, žít s rostlinou, ale na té rostlině parazitovat. Té rostlině brát živiny, brát z ní vodu, brát z ní úplně všechno a postupně samozřejmě některé ty druhy hub i ty rostliny zabijou, tím pádem naprosto zásadní pro ekonomiku, zásadní pro jako různé jako agro, lesní ekosystémy a tak dále. Důležité pro člověka. A
Ta skupina, o které se budeme bavit dneska, protože ta je rozhodně nejvíc fascinující, tak jsou takzvaní mutualističtí symbionti, tady si budeme nazývat jako symbionti, což jsou houby, které se naučily žít v nějakém vyváženém, vzájemně prospěšném stavu právě s rostlinami. A o tom vlastně bude v zásadě zbytek přednášky. Zbytek přednášky bude o něčem, čemu se říká mykorýzní symbióza. Možná jste to někteří nikde zaslechli. Mykorýzní symbióza je už jenom podle názvu. Mykos, houba, rhiza, kořen. Je to symbióza mezi kořeny rostlin a půdními houbami. To mycelium hub, které je v tom lese, prostě interaguje se v těmi kořeny, které prostě v tom lese jsou úplně všude a vytvářejí právě tu mykorýzní symbiózu. Je to jeden z nejrozšířenějších symbiotických vztahů, který vůbec na Zemi máme. Známe ho u přibližně 200 000 druhů rostlin, 80 až 90% všech vyšších rostlin, v zásadě všechny kytky, až na výjimky, které nejsou úplně důležitý, jako třeba řepka, tak tvoří mykorýzní symbiózu. A dál na druhé straně to tvoří tisíce druhů hub. V čem je ta symbioza jako důležitá? Co to vlastně je za symbiozu? Máme tady dvě entity. Tady tohleto zelený je rostlina, tohleto bude reprezentovat houbu. A ta symbioza je triviální, je velice jednoduchá a dává naprosto logický smysl. Když si představíte tu rostlinu, která má kořeny v půdě, ty kořeny, že jo, prostě ten kořen je tlustý, ten kořen je mnohobuněčný, jsou tam cévní svazky, je to jako anatomicky, morfologicky jako velice složitá struktura. A když se jakoby prodírá jakoby tou půdou, tak to je jako kdyby se tím prodíral jako tubus metra. Jo, to je prostě fakt jako tlustý kořen, který se nemá šanci dostat jako do těch zákoutí té půdy. Kdežto houby, ukazovali jsme si, jak vypadá to mycelium. To jsou vlákna jednotlivých buněk, které mají bez problému možnost se dostat do těch nejmenších zákoutí v rámci prostě té půdy a tam odtud čerpat živiny, vodu. Živiny typu dusíku, fosforu a tak dále. Jo? Čili houba má ideální přístup k minerálním živinám a k vodě v půdě, kdežto ale nemá žádný přístup k uhlíkatým látkám. Neumí ty uhlíkaté látky bez toho, aniž by rozkládala nějakou organickou hmotu, tak je neumí využívat. Naopak, rostlina je zelená, fotosyntetizuje, neustále vyrábí cukry, je má prostě přebytek cukru, no ale co jí chybí? Je ta voda a jsou ty minerální živiny, protože má ty nešikovný kořeny, které nejsou zas tak schopný. Čili výměna těchto dvou látek, to, co umí jedna, dá druhý, to, co umí ta druhá, dá tý předchozí, a vlastně vedla k vytvoření jako symbiozy, kterou tady na planetě máme už přes 400 milionů let. Tohle ten symbiotický vztah existuje už strašně dlouhou dobu a je extrémně výhodný pro obě dvě ty skupiny. Jenom se dotknu něčeho, co je jako trošku složitější, jenom abyste si to dokázali představit. Ten výměna mezi půdou a myceliem v půdě a rostlinou a myceliem v té rostlině je extrémně složitá. Jo, je to prostě strašně složitý mechanismus, ať už jako rozpoznávání mezi tou houbou a tou rostlinou, transportu látek mezi rostlinou, nějakým mezibuněčným prostorem a tou houbou. Všechno je to jako vyvážený tak, že jeden kontroluje druhýho. V zásadě by tady ještě měla být druhá ruka, kdy tady ten bude držet pod krkem a ten druhý taky. Jo? Oni se krmějí tou jednou rukou a druhou rukou se drží pod krkem. Jo? Je tam významná kontrola z obou dvou těch stran a pokud jeden nic, tak druhý jako taky nic. Jo? Čili jako tenhle ten složitý mechanismus je vybalancovaný tak, aby fungoval jako v zásadě za všech okolností. Jak si představit tu výhodnost, jo, pro tu rostlinu? Jak vypadá taková jako síť, ze které přijímá ta rostlina živiny, pokud teda ty kořeny vytvářejí tu mykorýzní symbiózu? Nejhezčí asi ilustrace je z tohohle obrázku, kde tady teda máme nějaký semenáček borovice, který nám jde do půdy a tady ten semenáček borovice vytváří kořeny. To je jeden kořen, druhý kořen a třetí kořen. Všechno ostatní, co tady vidíte, tak je mycelium, to je to podhoubí těch mykorýzních hub, které je tady napojeno na ten kořen a potom v půdě vytváří takovouhle jakoby vláknitou síť, kterou přijímá ty živiny. Je to přijímání živin,
je vlastně u mykorýzních rostlin stoupá až na 700 násobek toho objemu té půdy, ze kterého ta rostlina čerpá ty živiny. Kromě toho, že ta houba vlastně jakoby posílá do té rostliny živiny, ta houba ještě je tak jako výborně připravená, že vlastně dokáže dobře selektovat, dokáže dobře vybírat, jaké ty živiny posílá do té rostliny. Jo? Představte si, že máte půdu, která je nějak jako bohatá na nějaké živiny, které ta rostlina potřebuje, ale kromě toho se tam vyskytují ještě nějaké těžké kovy, které jsou pro tu rostlinu letální. Jo, pokud by v takovéhle půdě rostla rostlina sama o sobě, tak prostě skrz ty kořeny přijme vlastně všechno, neumí selektovat, neumí si vybírat mezi těmi prvky, přijme všechny a povede to k tomu, že chcípne. To, co dělají mykorýzní rostliny a to, jak pomáhají mykorýzní houby rostlinám, je v tom, že mykorýzní houby přijmou taky všechno, všechny tyhle ty látky. Ale tím, že ty mykorýzní houby jsou mnohem jednodušší, jsou to opravdu jako jednoduchý organismy, které se dokážou vypořádat s relativně vysokou koncentrací nějakých těžkých kovů, tak oni vlastně v tom svém mycéliu, v nějakých různých kompartmentech, si uchovají ty těžké kovy a selektivně potom do rostliny posílají už jenom ty živiny, které vlastně ta rostlina potřebuje. Jo, čili to je další velký význam těch mykorýzních hub. Není to jenom příjem těch živin jako takový, ale je to i vlastně nějaká jako pomoc rostlině při tom výběru, které vlastně ty látky potřebuje z půdy čerpat. Proč je ta mykorýza jakoby, nebo proč jakoby vlastně jako se o té mykorýze bavíme a v čem je důkaz nějaký jejich důležitosti? Je prostě v tom, že je úplně jako neuvěřitelně stará. Já tady většinou studentům i dávám jako moje oblíbené dva obrázky. Kdy tady na tomhletom obrázku vidíte mykorýzní symbiózu. Tady vidíte rostlinnou buňku, ta je vyplněná nějakou houbou a tady vlastně vidíte druhou rostlinnou buňku kořene a mezi těmi jakoby těmi houbovými strukturami, tohle je nějaká houbová struktura, tohle je houbová struktura, přechází nějaká hyfa. Úplně stejný obrázek. Tady rostlinná buňka, houbová struktura a tak dále. Jo. Tohle je kořen živé rostliny, focený, je to prostě před pár lety focený v rámci jako mikroskopu. Tohle je výbrus rinie, starý 407 milionů let. Jo, takhle vypadala mykorýza před 400 miliony lety. Takhle vypadá teď. Pokud něco v přírodě existuje stovky milionů let, to tady rozhodně nebude člověk, jako to zaručeně, jo, covid to nebyl, ale bude to něco jiného. Ale tak tohle prostě jako funguje. Tohle je strašně důležitý a je to něco, je to důkaz toho, že prostě mykorýzní symbioza je úplně extrémně, jako pro rostliny extrémně důležitá. Další věc. Pravděpodobně mykorýza hrála i významnou roli při přechodu rostlin na souš. To, že rostliny vůbec rostou na souši, je pravděpodobně umožněný právě symbiózou s mykorýzníma rostlinama. Všechny rostliny, které na planetě máme, tak mají společného předka, který tvořil mykorýzní symbiózu. Pokud nějaké rostliny dneska mykorýzní symbiózu netvoří, jako právě třeba ta řepka, tak to ztratili druhotně. Jo, takovýhle rostliny druhotně ztratili mykorýzní symbiózu. Tak, super. Podíváme se teď na dva typy, těch typů mykorýzní symbiozy je víc. My si jenom povíme dva, jenom úplně ve zkratce. Ten nejrozšířenější, to je takzvaná arbuskulární mykorýza. S tou se můžete setkat i v prodejnách prostě se zahradnickýma potřebama. Jmenuje se ten produkt, se jmenuje, myslím, Symbivit a jejich ještě spousta dalších, která vlastně jsou spory těchto mykorýzních hub, které můžete nasypat do květináče s nějakými pokojovými rostlinami, nebo pokud pěstujete rajčata a tak dále, všechny možné kytky, můžete si to nasypat do půdy a tím zvýšit jakoby množství mykorýzních hub v tom vašem substrátu. Arbuskulární mykorýza je nejstarší typ symbiozy. To je přesně právě ten původní typ mykorýzní symbiozy. A proto ho máme u naprosté většiny druhů rostlin. Jsou to hlavně nějaké byliny, trávy, jo, prostě ekonomicky jako důležitý prostě plodiny plus prostě nějaký jako všechny možné další kytky. Jo. 70% druhů rostlin se tvoří arbuskulární mykorýzu a houby, které tvoří arbuskulární mykorýzu, si troufnu říct, že pokud jste teda někdy nesypali ten Symbivit do toho květináče, jak jste nikdo nikdy neviděl, protože tyhle ty houby netvoří žádný plodnice. No, to je jedna ta skupina hub, která je ekonomicky jako možná nejdůležitější ze všech,
ale netvoří žádné plodnice a vytváří pouze takovéto velké spory a nic nad zemí. Nikdy je neuvidíte. Jsou důležitý hlavně pro příjem fosforu pro rostliny. Zase není až tak jako úplně zásadní. Druhý typ mykorýzní symbiózy, se kterým už interagujete podstatně častěji, a to je ta ektomykorýza. To je mykorýza, kterou tvoří právě ve většině případů prostě dřeviny. Všechny možné smrky, borovice, duby, buky a tak dále. A všechny ty možné lesní houby. Jo, samozřejmě nejsou to všechny lesní houby, třeba ku příkladu typicky, co se sbírá, je bedla vysoká. To rozhodně není mykorýzní houba, ale od hřibu přes lišky, rysce, holubinky až po lanýže, tak všechno tohle to jsou mykorýzní houby. To znamená, že tyhle ty houby žijí v symbioze s kořeny těch okolních rostlin a bez nich nejsou schopný absolutně existovat. Proto hříbek nikdy nenajdete mimo les. Proto, když vám někdo bude tvrdit, že tady si máte koupit spory hřibu a máte si je doma nasypat do květináče, tak jenom vyhodíte peníze do kanálu, protože samozřejmě to je jako to nemůže fungovat, to je prostě naprostý nesmysl. Jo? Čili ektomykorýza je pro člověka velice dobře známá, co se týče jak těch hub, tak samozřejmě těch rostlin. Tak, a teď se dostáváme vlastně k něčemu, co bude už jako mnohem víc fascinující, aspoň doufám teda, nebo pro mě teda rozhodně je, a co možná se můžeme říct, že bude trošku i třeba trošku jako kontroverznější. Tak, když jdete po tom lese, a teď teda už víte, že nějaká Václavka může být velká jako v zásadě město pražský, jak ho znal Karel IV. A tak jako dá rozum, že takovýhle organismus asi může interagovat se všema možnýma dřevinama, s kořenama všech možných stromů v okolí, který tam rostou. Tohle je právě to, co se v lese děje. Jo? My tomu říkáme jako populárně Wood Wide Web, samozřejmě od World Wide Webu, kde místo počítačů jsou ty stromy a místo síťových nebo optických kabelů máte mycelium mykorýzních hub. Tímhletím způsobem jsou vlastně všechny stromy, všechny rostliny, co tvoří mykorýzu, tak jsou prostě v tom lese napojený na tuhletu společnou síť. A můžou skrz tuhletu společnou síť spolu komunikovat. Jakým způsobem můžou komunikovat a co teda si můžou mezi sebou předávat? To, co víme a to, co máme potvrzený do dnešní doby, je, že si rostliny mezi sebou mohou posílat živiny, ať už minerální živiny, pokud má jedna těch živin nadbytek, může poslat jí druhý. Teď teda se omlouvám jako za ty formulace, které budu používat. Jo? Ta, jako samozřejmě jako to, že by jen tak rostlina poslala nějaké živiny jako jiné rostlině, samozřejmě z pohledu evoluce Darwina nedává že vůbec žádný smysl, tak dostaneme se k nějakým vysvětlením, jo? Ale občas budu používat takovéhle formulace, které, jako, za které by mě asi evoluční biologové zabili. Ale v zásadě rostliny si mohou tedy mezi sebou posílat minerální živiny, mohou si mezi sebou posílat i uhlíkaté látky. I ty cukry, které vlastně jedna rostlina vytvoří, může poslat do druhé rostliny. A v neposlední řadě, a co je teda asi to jako možná nejzajímavější, mohou si posílat i informace. Pokud máme jednu rostlinu, která má nějakou informaci, kterou by potřebovala předat okolní rostlině, tak vlastně tohle tomuhle slouží i právě ta společná myceliální síť, jo? Čili internet jako prostě jako jak vyšitej. Tak, podíváme se hlouběji na ty jednotlivé aspekty. Redistribuce živin. Bavili jsme se, že skrz myceliální síť se mohou posílat živiny. Jak takováhle věc vypadá? Představte si, že máte v lese prostě máte vzrostlý stromy a pod nima v podrostu rostou jejich semenáčky, které jsou zastíněný, jsou malinký, rostou tam schoulený a čekají na, jako na lepší čas. Lepší čas přijde. Jo, omlouvám se. Tahle ta situace vypadá asi následovně. Jo. Ten velký strom, ten velký vysoký strom, posílá do té společné myceliální sítě, do té mykorýzní sítě, posílá velké množství uhlíkatých látek, posílá tam tu energii, za kterou dostává velké množství živin. Naopak, ten malinký stromeček samozřejmě nemá moc co posílat, tak ho ty mykorýzní houby, to podhoubí mu jako nic moc jako nedává. Jo. Ve chvíli ale, kdy vlastně tenhle ten velký strom odumře,
tak po něm, tam vlastně zůstane tahleta myceliální síť, která je v uvozovkách nevyužitá. Tenhle ten velký strom ji nepoužije a tenhle ten malý strom jako teprve je na startu. Je zajímavý, že v takovýhle okamžik, v takovouhle chvíli, dochází k tomu, že vlastně ta myceliální síť, ta mykorýzní síť, začne do toho semenáčku posílat mnohem větší množství živin, než přísluší tomu, co ten semenáček jí v uvozovkách jakoby zaplatí. Jo? Ta mykorýzní síť mu jakoby, jako mu půjčuje a ten to splácí vlastně jakoby pozdějc. Jo? Tady prostě máte ten velký kapitál, který je v té energii uložený, a najednou prostě, když tady vlastně nám odpadnul nějaký jakoby ten donor, odpadnul nám samozřejmě ten zdroj, tak najednou ta myceliální síť prostě začne mnohem víc investovat do těch malých semináčků, i když ty ještě nemají vlastně co dávat. Jo? Čili ta společná mykorýzní síť vlastně pomáhá mnohem rychlejší obnově vlastně toho porostu, prostě který vlastně se musí obnovit, že jo, po odumření nějakého většího jedince. Tak. A aby to ten příběh jako nebyl zas tak jako až tak jednoduchý, tak kolegové udělali jako ze Švýcarska udělali asi jeden z nejhezčích pokusů, který jako znám, proto ho velice rád a často ho používám a zmiňuji. Kde se koukali na to, jakým způsobem spolu ty dvě rostliny budou interagovat bez toho, aniž by jedna nebo druhá odumřela. Jo? Srovnávali dvě kytky. Jedna je strašně rychle rostoucí, to je čirok, to je prostě kytka, to je jak kukuřice, to prostě roste jak blázen. A druhá je len, to je taková jako běžná bylina, která neroste nějakým jakoby závratným tempem. No a na co se dívali? A se strašně složitým pokusem, s různýma jako stabilníma izotopama, různýma izotopama prostě prvků, dusíku, fosforu, uhlíku, zkoumali a byli schopni rozklíčovat, kolik každá ta rostlina do té společné myceliální sítě, kterou vlastně sdílejí v rámci toho kořenového systému, do těch hub, vlastně posílá živin a co z toho dostává. No zjistili jako strašně zajímavou věc. Ta rychle rostoucí kytka posílá do té společné myceliální sítě obrovské množství uhlíkatých látek, ale z té myceliální sítě nedostává skoro nic. Kdežto ta malá kytka, která rostla hrozně pomalu a tudíž ani neměla jako moc, co té myceliální síti dávat, zelený je prostě ten tok těch uhlíkatých látek, toho cukru od těch rostlin, tak ta jí dávala mnohem méně. No ale za to dostala jako disproporčně, naprosto disproporčně velké množství těch minerálních živin, toho fosforu a toho dusíku. Jo, prostě ta velká kytka vystavěla tu mykorýzní síť, ty mycelia, to podhoubí těch hub, no a ta malá kytka z toho profitovala. A jsou to dva různý druhy. Půdní socialismus? Jako jo, jako funguje něco jako půdní socialismus? Jo, máme přepisovat Darwina? Nevíme. Jo, zase, jestli si tohleto poslechne někdo z katedry evoluční biologie, tak mě asi vyhodí z fakulty. Ale jako tohle to jsou jako tvrdý data. Tohle to takhle, fakt to takhle jako vypadá. Takhle to funguje. Není to jediný pokus, který to ukazuje. Ale my tomu nerozumíme. My nevíme, proč by něco takového v přírodě mělo probíhat. To nedává smysl. Prostě v přírodě to je boj o přežití. Jeden druh, pokud mám zdroje, tak je prostě nebudu jako sdílet s někým jiným, pokud za to nic nemám. No a tady teda jako za to fakt jako na první pohled, ani na druhý, ani na třetí, jako nic tahle ta rostlina neměla. Jo? Čili jako vznikla řada publikací, opravdu jako Socialism in Soil, prostě různý jako články, které se zabývaly a šly až do té filozofie a tak dále. Tam jako se úplně netroufám jakoby jít. No ale to, co by nás asi jako mohlo jako napadnout, jakmile funguje nějaká redistribuce zdrojů v rámci přírody, jo, pokud prostě redistribuujeme něco, tak v té redistribuci jako velice často dochází k podvodům. Jo? Nemusí jít jenom o dotace a jako chudáka čápa, jo? Ale prostě ta redistribuce je fakt jako často s něčím takovýmhle spojená. No a v rámci evoluce těch prostě v přírody se vytvořilo těch podvodníků, ale opravdu hodně. Škoda, že to není úplně nejlíp jako vidět. Tohle to jsou typický zástupci rostlin, který se řadí mezi takzvaný mykorýzní podvodníky.
To jsou, tady je krásná kruštička, nějaká hruštička, tady je nějaký hnilák smrkovej a tady jsou orchidie. Všechny orchidie jsou podvodníci. Jo, orchidie jsou podvodníci všichni. Ale tady máme teda vybraný ty echt podvodníky. Tohle je hlísní hnízdák, tadyhle je koralice trojklana. No a to, co se naučili tyhle ty rostliny, je to, že oni se svými kořeny připojí na tu mykorýzní síť, na tu společnou myceliální síť. No ale tyhle ty kytky, jak můžete sami dobře vidět, třeba v rámci týhletý a týhletý, no tak ty nejsou zelený. No a pokud rostlina není zelená, tak opravdu neumí fotosyntetizovat. Fotosyntetický barvivo je zelený. Tyhle ty kytky fotosyntetizovat neumí. Neumí teda se vytvářet žádný uhlíkatý látky. Ty kořeny, kdybyste je viděli, tak těma kořenama taky neumí nic přijmout, jako nějakou vodu a tak dále. Čili tyhle ty rostliny spolíhají na to, že se svýma pseudokořenama připojí na tu společnou myceliální síť, na tu mykorýzní síť. No a z ní potom budou čerpat ale nejenom fosfor a dusík, ale i všechen uhlík. Jo, to jsou prostě paraziti, který prostě začali se naučili parazitovat na téhle společné myceliální síti. No a co je na těchto parazitech zajímavé? Že vlastně oni neparazitují v uvozovkách na těch houbách, ale oni parazitují na těch okolních stromech. Protože ty stromy, že jo, dodávají do té myceliální sítě, dodávají ty uhlíkatý látky, no a z toho potom vlastně jakoby žijou tyhle ty nezelený rostliny. Bohužel jako mnoho těch příkladů, které by jako se u nás v České republice dali vidět, jako zase tolik úplně není ty orchidie, jo, ale to si povíme jako dál, proč vlastně se v České republice tyhle ty rostliny vyskytují spíš jako v menších počtech. Na rozdíl teda od podvodníků jako v jiných sférách. Tak jsme si pověděli o tom, jak ty myceliální sítě vlastně fungují na redistribuci živin, ale říkali jsme si, že vlastně rostliny si v rámci té myceliální sítě mohou předávat i informace. Geniální pokus, který dělala kolegyně v rámci diplomové práce teda v Aberdeenu ve Skotsku, ale jinak rodačka, která teď myslím, že žije v Olomouci, Zuzana Babíková, která vlastně v rámci úplně nádherného pokusu. Nebudu ho tady rozebírat do detailu. Ale představte si velký květináč, ve kterém ve prostředku máte pěstovanou rostlinu, nějakou vikev, prostě kytka, na kterou dáte patogena. Jo, kolem té rostliny dáte ještě další prostě experimentální rostliny a ty oddělíte od této donorské rostliny. No a tahle ta rostlina byla napadena nějakým patogenem, tady v tomto případě je to nějaká mšice, která vysávala z té rostliny nějaké uhlíkaté látky, vodu a tak dále. A samozřejmě ta rostlina postupně chřadla. No a to, co oni vlastně v tomto pokusu ukázali, je, že vyloučili všechny možné přenosy informace, všechny jako možné přenosy informace právě jako v těchto jako složitém experimentu. A jediná možnost, která zústala a která jakoby se ukázala jako relevantní, byla, že ty ostatní rostliny, které začaly reagovat na toho patogena tím, že začaly prostě vyluhovat nějaký volatilní látky, které přilákaly parazita toho patogena. Jo? To jsou nějaké mšice, které na tu mšici nakladou vajíčka a ty potom ty jejich jakoby larvy sežerou tu mšici, tak vlastně jediné rostliny, které byly propojené mykorýzní sítí s těmi myceliálními, tím podhoubím, vlastně dokázaly přilákat toho patogena taky. Jo. Reagovali, ještě nebyly napadený tou mšicí, ale už začaly přilákávat právě tu vosičku, aby náhodou, kdyby ta mšice přeskočila na ně, tak aby už měli tu obranu právě proti těm mšicím. Jo. Čili skrz tu myceliální síť neproudí jenom dusík, fosfor a uhlíkatý látky nebo voda, ale proudí skrz ní i informace o tom, že jedna rostlina je napadena, tak dá prostě info ostatním kytkám, hele, bacha, prostě připrav se, jako může nastat problém. Tohle to je známý i u napadení prostě houbovejma patogenama a podobně. Pokud byste se
chtěli zeptat, jakým způsobem se předává ta informace, tak to nevíme. Jo, o tom nemáme ani tuchu. Pravděpodobně to bude nějaká molekula, kterou jako vytvoří jedna ta rostlina, pošle to skrz houbu, ale jako nevíme, co to je za molekuly, neznáme charakter toho, jak se vlastně tahle ta informace předává. Tak, teď víte relativně už jako dost o tom, jaký je význam mykorýzních hub a význam týhletý myceliální sítě v ekosystémech. No a teď si povíme o tom, jaký je stav této myceliální sítě u nás. Všichni znáte hospodaření v našich lesích, když pojedete prostě českou krajinou, tak u nás typicky, a je to zákonný, smí se to, podle lesnického zákona je to povolený, u nás se hospodaří klasicky holosečně. Ty holoseče, ta seč nemůže být jako nějak jakoby extrémně velká, ale prostě klasický lesní hospodaření u nás je to, že na nějakém pozemku 10 hektarů vykácíte všechny stromy a biomasu, prostě všechny ty prostě kmeny odvezete. Co se v takovémhle okamžiku stane s tím internetem? Jo? To je z našeho článku taky, jenom takové, jak si přihřeju taky nějakou polívčičku. Tady máme náš výzkum, vlastně, kde jsme se koukali na to, kolik v té půdě je různých typů hub. Jo? Bod 0, les. Jo? Máme les. 55% druhů, nebo 55% biomasy, jo, té masy toho mycelia, jsou právě ty mykorýzní houby, to je ten internet. Jo, 55% v lese. Jak nám v čase jeden měsíc došlo k vykácení a pak jsme se po měsících jako koukali na to. No a tadyhle krásně vidíme, jak nám ta zelená padá. Až tady je nikam úplně na nulu. Jo, čili v zásadě rok po vykácení tady není po internetu ani vidu, ani slechu. Jo, tam nepřežije jediná mykorýzní houba a ve chvíli, kdy se tam vlastně ustanovuje, kdy se tam jako vysází ten nový les, tak se celý internet musí znova nahodit. Jo, prostě představte si, že sedíte doma u počítače, večer ho zavřete, tak ho hodíte do koše a ráno si koupíte nový. Jo, jako to je prostě jako podobné využívání toho, co máme v půdě. Jo, čili pokud bychom chtěli nějak ten internet zachovat, tak ve všech ostatních zemích, které jsou kolem nás, tak funguje takzvané jakoby třeba výstavkové hospodaření v lese. To znamená, že nějaký každý šestý, sedmý, desátý strom prostě musíte na té lokalitě nechat. A tyhle ty uhlíkatý látky, co vytváří tyhle ty stromy, tak stačí k tomu, aby vlastně zásobovali tu myceliální síť a aby jakoby ten houbový internet v té půdě zůstal jako v nějaké kondici, která umožňuje prostě další kolonizaci, další vznik lesa a podobně. Jo, čili tohle je jako relativně jednoduchý, v dnešní době už docela dobře známý. Jako ono se to posune, ono se to změní, ale musíme hodně povídat, musíme hodně přednášet na tohleto téma. Ono se to postupně změní i u nás, ten způsob hospodaření. No. Tím pádem, když nám zmizí právě, když jako neustále resetujeme tu myceliální síť, tak tím pádem my ale resetujeme i všechny tyhle ty rostliny. My neresetujeme jenom ty houby, ale my prostě neustále jako zabíjíme i ty rostliny, které jsou životně závislé na té myceliální síti. To je jeden z důvodů, proč u nás tyhle ty rostliny v zásadě mnoho nerostou. Všechno tohle je kriticky ohrožený, silně ohrožený. Jo, tohle to u nás jako moc nenajdete. A co se lesního hospodaření a významu toho mykorýzy týče, tak se podíváme ještě na jeden aspekt, který z pohledu České republiky není až tak jako extrémně zajímavý, ale z globálního pohledu a k tomu jako uvědomit si, jak je vlastně významná ta mykorýzní symbioza, je jako to jako velice pěkný příklad. A to je pěstování dřevin, když si chcete vypěstovat les, mimo přirozený areál výskytu. Hned vysvětlím, co je tím myšleno. Člověk, že jo, prostě v průběhu novověku, teda omlouvám se, Evropani v průběhu novověku kolonizovali obrovské množství prostě všech možných, v zásadě celý zbytek světa. V průběhu, až teda na pár zemí, abych jako nikoho neurazil.
Co to znamenalo? Co ten kolonialismus nesl sebou? Jo, my jsme byli zvyklí v rámci Evropy na nějaký standardy. Na nějaký standardy, co se týče pěstování dřevin, na nějaké jako využívání dřevin a podobně. A ne všude se to setkalo s fungováním. Když pojedete do Jižní Afriky, když pojedete do Austrálie, nebo do Afriky obecně, tak zjistíte, že drtivá většina dřevin, které jsou původní pro ty dané místa, jsou různě pokroucený, jsou malý, mají maximálně třeba 15-20 metrů, ještě k tomu jsou takhle jako všemožně zprohejbaný, tohle je fotka někde ze Zimbabwe, jsou jako, jo, tohle, z tohohle si barák postavíte fakt jako hodně těžko, z tohohle si ho postavíte krásně, jo, tohle to je borovicová plantáž někde v severní Evropě, jo, čili tenhle ten rozdíl je úplně markantní. No, co ty kolonialisty napadlo? No, přivezu si tam ty dřeviny z Evropy, no a budu je pěstovat tam, že jo. To je jednoznačný. Jo, a koho to napadlo? Jako jenom ten příklad, jako exkurs do té historie. Když se podíváme na tuhletu mapu, tahle ta mapa nám znázorňuje místa na planetě, jak jsou zasažený nepůvodníma organismama. Jo? Krásně to koreluje, až na Japonsko, s bývalýma koloniema britskýma. Jo, prostě čím větší a čím tmavější nebo teplejší barva, tím víc nepůvodních druhů. Jo, nejvíc nepůvodních druhů. Severní Amerika, Nový Zéland, Austrálie, Jižní Afrika. Jo, prostě to, co si Britové v uvozovkách jako vozili sebou a to, s čím jsme globalizovali prostě biosféru. Jo, prostě introdukce nepůvodních dřevin nebo nepůvodních jako organismů po světě není nic jiného, než prostě globalizace biosféry. My jako neustálýma transportama všeho možného promícháváme tu světovou biosféru a celou ji globalizujeme. Jo, tyhle ty korelace těch dvou obrázků je, myslím si, že docela jasná. No, a co teda ty Britové museli vyřešit, jako ta introdukce, jako nejsou jenom ty králíci. Jo, to nejsou jenom králíci v Austrálii, který se tam množí jako králíci. A není to ten bolševník velkolepý, který nám roste na Karlovarsku. Jo, ty nepůvodní organismy jsou prostě transportovaný a zavlíkaný úplně prostě všude možně. No, a to, co vlastně ty Britové, když se snažili dovést ty jejich dřeviny, nebo ty naše dřeviny do Austrálie, do Jižní Ameriky, do Jižní Afriky a podobně. Ne, do Jižní Ameriky ne, omlouvám se, do Jižní Afriky a podobně. Tak neustále si dováželi semínka, tady si nabalili šišky, nabalili si semínka, dali je na loď, odvezli je tam je zaseli, vyrostly jim krásný semenáčky a za rok chcípli. Špatný semena, použijeme jiný. Jeli pro další semena, přivezli zase to všechno chcíplo. Neustále, no a pak nějakého génia napadlo. Nevíst semínka, ale vzít semenáčky těchto stromů. No, vzali prostě už v květináči, prostě malej semenáček, který tady někde vykopli v lese, naložili na loď a odvezli ho do své kolonie. No a tohleto vedlo prostě k obrovskému boomu prostě plantáží dřevin, jako jehličnanu v Jižní Africe, v Austrálii, na Novém Zélandě. A vlastně ve všech těchto oblastech máme v dnešní době prostě problém s nejenom s plantážemi, to by ještě bylo jako ta menší, to by bylo to menší zlo, ale ty dřeviny se z těch plantáží šíří do toho původního ekosystému. A všechno je to umožněné tím, že tam vlastně s těma semenáčkama dovezly i ty mykorýzní houby. Jo, ty mykorýzní houby v těch místech nebyly. Tam nebyly, tam neměli žádný hostitele. Tam se tyhle ty mykorýzní houby, které interagují s těma dřevinama, tak se v těch místech nevyskytovaly. Čili k tomu, aby tam ty rostliny začaly růst, tak se tam právě museli dovést i ty evropský a severoamerický mykorýzní houby. No a není bez zajímavosti, že například v Zimbabwe, prostě ta kultura sbírání hub není jenom v Evropě, jsou to jako i jako ještě mnohem víc, bych řekl, že je to jako u těch přírodnějších národů. A v té Africe, kde přece jenom jako moc toho jako vypěstovat nejde, ty zdroje tam jako nejsou moc velký, tak získávání živin z hub je tam jako tradiční. Jo? A zrovna v Zimbabwe třeba jako všechny hnědý houby, které tam jsou původní, které v Zimbabwe rostou, všechny hnědý houby jsou jedlí.
Děti to tam chodí sbírat, prostě tam jako dospělí to už ani moc sbírat nechodí, prostě vždycky jako naženou děti do lesa. Děti dva měsíce, většinou leden, únor, je tam jakoby ta houbařská sezóna, se sbírají a přinesou. No průser je ten, že my jsme tam s těma borovicema dovezli ale třeba i mochomurku tigrovanou, taky hnědá, ale fakt ne jedla. Jo, tohleto, ta mochomurka tigrovaná, může v Zimbabwe za tisíce otrav ročně, protože ten národ, ty domorodci, ty nejsou na to zvyklí. To tam je prostě nepůvodní druh, o kterém oni samozřejmě nic neví. A oni mají zafixovaný, po ty tisíce let, mají zafixovaný, že všechny hnědý houby jsou jedlí. No, akorát jsme jim tam jako Evropani zanesli i hnědý nejedlý houby, anebo lépe řečeno jedovatý. A jsou tam opravdu jako stovky jako smrtelných otrav ročně právě způsobený těmahle zavlečenýma houbama. Jo, čili jenom jako přesah té mykorýzní symbiózy a toho internetu, nebo toho, o čem se my tady bavíme jako z hlediska toho hospodaření lesa, tak může jako bejt až do lidských životů v rámci nějakých rozvojových zemí. Tak jo, v zásadě, myslím, že byste si z dnešní přednášky byste si mohli odnést, že teda houby není jenom tohle. Že houba je i vlastně to mycelium, co je dole. Význam těch mykorýzních hub pro rostliny. Prostě jako mykorýzní houby, to je alfa a omega všech ekosystémů, alfa a omega výživy 80% rostlin. A potom teda něco, čemu říkáme ten houbový internet, neboli World Wide Web, a význam právě tohohle World Wide Webu v komunikaci rostlin a ve fungování lesa, ve fungování ostatních ekosystémů. Pokud byste chtěli něco dalšího ke čtení, doporučuji relativně recentní, asi 5 let stará, knížku od Richarda Bargetta, což je profesor půdní ekologie na Manchesterské univerzitě, a je to velice populárně napsaný, krásnou angličtinou, útlá kniha, má to asi 130 stránek a je to opravdu velice hezký exkurs do toho, nejenom jak houby jsou významné, ale i jak vlastně jakoby půda je významná pro naší civilizaci a v tom samozřejmě houby hrajou významnou roli. Vám bych chtěl poděkovat za pozornost a těším se na diskuzi a dotazy. Tak já než nahodím slajdu, zeptám se, máte někdo nějaký dotaz tady? Rovnou vám přidám štafetový kolík. Určitě. Já děkuju za přednášku. Nevím, jestli jsem slyšet dobře. Tam mě zaujala jedna taková zmínka. Když jste řekl, že několik těch komponentů plus zasvítí sluníčko a už to jede, už to roste. Já jsem měla představu, že rostou pod tmě houby. Ne, já jsem mluvil o rostlinách. O rostlinách. Tak. Ale houby teda rozhodně nerostou pod tmě. Houby rostou neustále. Houby na světlo reagují, ale ne svým růstem. Houby jakoby rozeznávají světlo. Je to jako relativně význam světla u hub je spíše co se týče nějaké enzymové aktivity a podobně, to je jako to jsou hodně velké detaily, ale co se růstu týče, tak slunce hraje roli pouze u autotrofních organismů, to znamená u těch zelených, u těch rostlin. Tam prostě ten foton, který vlastně dopadá na fotosystém 2 a excituje vlastně ty elektrony a potom vlastně na fotosystém 1 a z toho se vlastně vyrábí ATP, NADPH, z tohohle vlastně nám potom vzniká ta energie. Jo, to je vlastně jakoby pouze na membráně tylakoidů, na membráně jako v plastidech a to je pouze v zelených organismech. Jo? Co se týče hub, tak ty ze světla nemají vůbec nic. Ty ze světla jako nějak, ty na světlo nějak nereagují a to, že houby rostou pod mě, je z mého pohledu jako pověra. S tím nějak úplně asi nesouzním. Zrovna v tom sklepě pod mě. No to jo, to je, tam jde ale už potom o ty plodnice, tam jde vlastně potom jakoby hlavně o to jakoby formování jakoby těch plodnic. Jo, pokud prostě máte mycelium vystavené jakoby na světle, tak vám jakoby nevytvoří plodnici, ale to neznamená, že to mycelium samo nemůže růst. To mycelium nepotřebuje, nebo nikterak jakoby není inhibovaný, co se růstu týče, co se
formy plodnictví, že to je zase něco jiného, ale tady jako vidíte už jenom ten, jako ten rozdíl v tom vnímání té houby. Jo? Já vlastně jakoby na houbu se dívám jako na ten organismus, který je v té půdě, který jako interaguje se, který vytváří všechny ty možné věci v ekosystému a tak dále a vlastně jako na ten pohled na tu plodnici. Jo? To je vlastně z pohledu významu těch hub v ekosystémech, ta plodnice nic neznamená. To je vlastně jenom jakoby pro člověka ten, ten sběr. No. Tak máme tady mnoho dotazů, některé jsou více houbařské, některé méně. A ten první hnedka je takový polodotaz. Vždy při čištění hub mě napadá, jak daleko musí ten malý slimák za svou houbou ulézt, pokud je období, že moc nerostou, ale ono asi vždycky něco roste. Není to úplně dotaz, ale... No to úplně teda popravdě nevím, kde jsou slimáci. Já si teda jako nemyslím, že slimáci by byli úplně specializovaný na houby. Podle mě asi se může jako případně živit něčím jiným, čili jako asi přeleze na nějaký jiný substrát, který není přímo tou houbou. Dobrá. Tak to dobré zprávy pro slimáky. Může být houba, která je u nás jedlá, v jiných částech světa jedovatá? V zásadě ne. Neumím si to představit. Nedává to, jako biologicky to jako neumím, není to představitelný. Nikdy jsem se s tím nesetkal. Akorát možná mě napadá souvislost, dá se říct, že houby, byť stejný jako jinde ve světě, tak pokud rostou na, na půdě, která není úplně jako čistá, tak tak potom ty plodnice asi taky budou stát za to. Fungují jako akumulátory těch těžkých kovů. To samozřejmě, to samozřejmě. Jakoby houby fungují, jak už jsem ukazoval i právě jakoby v té prezentaci. Jo. Ty houby vlastně v sobě dokážou ty těžký kovy akumulovat. Tím, že je neposílají do rostlin, tak je ale mohou posílat někam jinam. A klidně je mohou deponovat právě jakoby v těch plodnicích. Jo. Protože ta plodnice pro tu houbu není nic zajímavého. Tak vlastně jako ty těžký kovy, který jako nabere celý to mycelium, tak prostě pošle do té plodnice. Jo. Velice, velice rád u tohohle uvádím, že pokud někdo jste z Příbramska, tak tam bych teda houby nejet. Jo. Tam teda, co se týče kovohutí a podobných spadů, tak když my jsme tam dělali výzkumy, tak tam teda, musím říct, že tam bych teda houby nesbíral. Kdy se na Zemi objevily první houby a v čem, pokud... byly odlišné od těch dnešních? No, toho je dobrá otázka, na kterou není úplně jednoduchá odpověď. My úplně přesnou dataci nemáme. My jako k dataci až takhle jakoby prvních hub, tak se používají různé molekulární metody evoluční. Ty datace jsou v ten prapředek hub, jako spadá někam na nějakých 600 milionů let nebo něco podobného. Žili v oceánu, vlastně jako buď to v symbioze s nějakými řasami, anebo rozkladem, nějaké, jako, rozkladem nějakých jiných řas. A jak se lišili od dnešních, co se prvního pohledu týče na to mycelium, tak to právě pro mě vypadalo hodně podobně. Jo, to mycelium těch hub, které ať už třeba byly jako na jako první, co kolonizovali souš, tak vypadalo asi hodně podobně. Plodnice se nedochovaly, nedá se jako vůbec jako o tom nic říct, ale ty houby, které tvoří plodnice, tak ty mají tu evoluci trošku jakoby kratší. No, tam si myslím, že jako, co se těch plodnic týče, tak tam bychom to asi moc nenašli. Co je zajímavé, tak úplně na tom začátku někdy karbon, devon, jo, někdy v karbonu, někdy jakoby na konci prvohor, tak byla ta samozřejmě planeta vypadala úplně jinak. Rostly tady asi takhle velký kytky. Ty rynie a podobně, tak ty byly takhle velký. Jo. To je jako, ty tvořily ty porosty rostlin a nad tím se těčily 8-metrový houby. Jo. To je, není to úplně houba, je to rod Prototaxites, což je takový jako úplně zmršený lišejník, nebo jak to nazvat, je to prostě houba, která tvoří symbiozu s řasama a ta houba opravdu byla velká přes 8 metrů. Jo. Čili si můžete představit les jako opačně. Houby tvořily ty velký, ten nadrost a ty rostliny se krčily dole jako při zemi a to tvořily ten podrost. Nicméně tyhle ty houby žily v symbioze právě s těma jakoby, řasama a tím pádem jako, byly velký pro to, aby ty řasy jako, vystavovaly tomu světlu a tak dále. Jinak jako, nedává smysl, proč by houba měla vyrůst do takovýchhle rozměrů. Tak, nějaký dotaz tady? Pošlu mikrofon.
napadlo těch dotazů víc, ale například, jak jste zmiňoval tu 10-kilometrovou houbu, jednu, tak mě napadlo, když takhle jdu po lese, jak si mám představit, zaprvé je tam těch hub vícero druhů a druhak je tam i těch stejných druhů vícero, jak si můžu představit zhruba, kde jeden organismus končí, druhý začíná, jo, jestli když budu mít Václavku odsud až do Olomouce, jestli to furt bude jedna Václavka, nebo jak poznám, že je jiná? Vy to nepoznáte, poznáme to my, když si jako odebereme v rámci jako té cesty z Prahy do Olomouce, si odebereme mnoho jakoby vzorků té Václavky a potom vlastně stejnými metodami jako používají kriminalisti k identifikaci jako někoho, jako DNA na místě činu, tak my úplně stejnými metodami DNA izolace, PCR a tak dále, prostě identifikujeme tu danou, toho daného jedince. Jo, čili je to vlastně jako kriminalistická metoda. A je tam nějaký limit, proč jakoby ta houba má 10 km? Proč nejede dál, když má podmínky? Jede, může jet. Může Takže jet. Tam žádný horní limit ne. V principu není. Ne. Akorát jako pořád jí asi někdo tamhle bude ožírat a ona takhle pojede. Jo? Jakoby, jako musíme si představit to, že vlastně ten jako jednotný organismus je neustále vystaven nějakému ožeru, chvostoskuku, nějakých roztočů půdních nebo pancířníků a tak dále. Jo? Čili jakoby neustále jakoby i ten jedinec je jako někde ožíran. Ta Václavka má obrovskou výhodu. Ta Václavka vytváří rizomorfy, které tam taky byly ukázány. To jsou prostě černý, to jsou vlákna, které můžete jako pouhým okem vidět. To jsou jako černý, tlustý, jako hodně tvrdý, stlustlý mycelium, které opravdu jako málo kdo sežere, málo kdo ho jakoby nějak může přerušit. A proto ty Václavky vlastně tvoří ty velký jedince, který jako zabírají ten velký prostor, protože ještě nikdo nestihl sežrat. A jestli můžu ještě jeden dotaz, vy jste tam zmiňoval takový, skoro to znělo až jakoby vědomý proces těch rostlin komunikujících s tou houbou pod něma. Hmm. A byly tam ty grafy, kde vedle sebe jsou dvě rostliny, přičemž jedna víceméně jenom dává, druhá víceméně jenom bere. A ta houba dává jedné a nedává druhé. Tak otázka je, nakolik je tohleto opravdu, jako samozřejmě ve velkých asi uvozovkách, ale nějaký vědomý proces, nakolik je to prostě to, že ta rostlina tak nějak jakoby automaticky produkuje nadbytek něčeho, co nepotřebuje, ale prostě to tak historicky dělá díky evoluce a stačí málo, ale je s tím happy, tím pádem jí to nevadí a není naštvaná, že dává té rostlině vedle. Vědomý proces, to samozřejmě, tomu bych se jako vyhnul určitě. Teď jde o to, doplňující, když by se odstranila ta jakoby v úvozovkách parazitující rostlina, která si jenom bere, jestli se to vyrovná a začne si ona víc brát toho, co nedostává teďka. Jo, ten druhý dotaz je určitě, ten jde jako dobrým směrem, to je jako jednoznačný. Tam tohleto nevíme a je to něco, co by jako stálo za to hned jakoby udělat. Jako to je jako něco, co by stálo za to jako vyzkoumat. K vědomému procesu, to je jasný, že jako rostliny nemají to vědomí. Tam jde o to, jestli je to pod nějakým jako dlouhodobě nějakým selekčním tlakem. Jo? Tam vlastně v přírodě všechno funguje, nebo to, co vidíme, ty fenomény v přírodě, prostě vznikají na základě toho, že je k tomu nějaký selekční tlak. To znamená, že to nějak zvýhodňuje toho jedince, zvýhodňuje to prostě toho, kdo tu vlastnost jakoby danou má. Jestli existuje selekční tlak, který zvýhodňuje to, že nějaká rostlina prostě zásobuje okolní rostliny třeba jako jiných druhů, že to pomůže tomu jedinci v boji s jinýma jedincema svýho druhu, to bych si třeba dokázal představit, ale určitě bych viděl jako pravděpodobnější to, co jste zmiňoval, to druhý. A to je něco, co se i v mykorýze velice často zmiňuje, a to je ten nadbytek, jako ten surplus. To znamená, že ta rostlina má opravdu jako nadbytek toho uhlíku, neví, co s ním, a v uvozovkách to prostě jakoby posílá do toho podzemí. Jo. Tohle je v dnešní době se hodně řeší v rámci mykorýzy, jako nakolik ta mykorýza je vlastně jako evolučně vznikla. To, že rostliny tím přijímají živiny, to je jasný. Jo. Ale nakolik jakoby je pod nějakým silným selekčním tlakem, to, kolik uhlíku ta rostlina posílá do toho podzemí, to není jasný. To jakoby nemáme úplně vyřešený a na to neexistuje jasná jakoby odpověď. Takže jako ty otázky šly velice dobrým směrem, jsou dobrý a nedokážu na ně úplně dobře jako odpovědět. Na to nemáme prostě dostatek, prostě znalostí. No. Já vám děkuji za strašně zajímavou přednášku, za ty souvislosti. Mě tam zaujal ten slide, kde jste mluvil o
tom pohlcování kovů houbama a vlastně částečně přeposílání těch užitečných rostlinám. Krom toho, že tam byl hliník a kadmium, mě zaujalo, že vlastně to jsou taky rozpílený kovy, které jsou v přírodě celkem běžně. Hmm. Další, co by mě napadly, které jsou tak jako rozpílený v horninách, pokud vím, je třeba zlato nebo nějaký lantanoidy, které se používají do mobilů hodně. Hmm. Takže moje otázka zní, jestli bychom teoreticky dokázali těžit kovy houbama. Děkuju. Hmm. Rozhodně bychom dokázali těžit kovy i rostlinama. Jo, to se vlastně, co se třeba zlata týče, tam rozhodně jsou, jestli se nepletu, je to nějaká brasikácka, možná je to dokonce nějaký druh Arabidopsis, kde vlastně jsou rostliny, které opravdu v sobě akumulují takové množství zlata, že to skoro je jakoby prostě zajímavé, kdyby se pěstovaly opravdu ve velkém na nějakých místech. Jestli je to ekonomicky rentabilní, to si jako nejsem schopen jako posoudit, ale rozhodně i kovy, jakoby vzácný kovy typu prostě jakoby zlata a to, co zmiňujete, se v houbách i v rostlinách akumuluje. Nakolik je to v houbách, třeba v plodnicích se akumuluje zlato, to si nejsem úplně jist, ale doporučuji, když tak se obrátit na Honzu Jana Borovičku, který se tímhle tím přímo zabývá a rozhodně by vám jako byl schopen odpovědět. Děkuji. Vy jste tam ukazoval nějaký data o tom, jak si ty houby a rostliny vyměňují živiny, kolik je třeba biomasy pod zemí. Tak mohl byste trošku přiblížit, jakým stylem se tyhle ty věci měří, jak třeba se koukáte takhle pod půdu, nebo jak se nahlídnete do toho kořene? Tak to je, ano, výborně. Co se týče výměny těch živin, takhle, jako, co se týče pohledu na mykorýzu, to je relativně jednoduché. Když se podíváte, když si vezmete kořen si nějakým způsobem odbarvíte od fenolických látek a obarvíte si to nějakým barvem, který se váže na chitin, který je obsažený v té houbě, tak se vám krásně obarví chitin a pak se podíváte pod mikroskopem. To ale jenom víte, že tam ta houba je, ale vůbec nevíte, co tam ta houba dělá. No a jak se měří ty toky živin? Tak k tomu se dají využívat vlastně většinou se k tomu využívají izotopy prvků. Jo, každý prvek máme v přírodě s různými, nebo ne úplně každý, ale jako většina prvků se v přírodě vyskytuje v různých izotopech. Prvek je definován počtem protonů v jádře. Jo, prostě uhlík má 12 protonů v jádře a to je uhlík, takzvaný uhlík C12. Jo? Škoda určitě, no, já jsem biolog, ne chemik, omlouvám se. Tohle to... Je to dobře, jo? Super, děkuju. A máme, jakoby, kromě uhlíku C12, se v přírodě vyskytují ještě uhlíky, které mají stejně protonů v tom jádře, ale liší se počtem jiných jako nukleonů, třeba jakoby těch neutronů, doufám. Třeba jako uhlík C13, což znamená, že máme 12 protonů, ale máme tam o jeden ten jakoby neutron, o jeden ten nukleon víc v tom jádře. Čili pořád se to chová jako uhlík, ale ten uhlík je trochu jako těžší. Jo, to jádro je malinko těžší. Máme C12, C13, to jsou normální izotopy, říkáme tomu stabilní izotopy, a pak máme ještě izotop C14, a ten už je nestabilní, ten je radioaktivní. Jo? Radioaktivní izotopy jsou na sledování transportu, jo, ideální. Blbý je, že jsou radioaktivní. Ale jako, pokud je chcete sledovat, tak máte spoustu metod, protože oni právě vyzařují tím svým radioaktivním zářením, tak je spousta metod, jak vlastně sledovat, jak stopovat ten uhlík C14. Čili v zásadě my jsme schopni nakrmit tu rostlinu tím těžkým uhlíkem, nebo tím radioaktivním uhlíkem, jako CO2, který obsahuje ten radioaktivní uhlík, a potom vlastně jenom se koukat na to, kde nám to bude svítit, jo? V jaký ty houbě nám to zasvítí. No a nebo ještě, a to už je fakt jako science fiction, nebo pro mě, když jsem teda to jako poprvé, když jsme to dělali, to je science fiction metoda. Dokonce ten uhlík C13, ten stabilní izotop, který jako se relativně špatně jako sleduje, tak on se postupně zabudovává, ta houba ho zabudovává do různých svých struktur. Jako třeba do DNA. Jo, prostě ten uhlík přijme, zabuduje ho do své DNA. Vy si můžete vyizolovat, stejně jako když budete ten kriminalista, si vyizolujete tu DNA z té půdy a potom si na
gradientu nějakého oxidu osmičelího si tu vyizolovanou DNA zcentrifugujete. Centrifuga, myslím, že běží 48 000 otáček za minutu a běží to asi 24 hodin, ta centrifugace. A ta DNA se vám rozdělí podle toho, jestli v ní je ten těžkej anebo ten lehkej uhlík. A máte vlastně dvě frakce DNA, jednu druhou. Jedna je z C13 a jedna z C12. Jenom prostě jeden ten nukleon vám rozdělí prostě tu DNA jako v té hmotnosti, no a pak si odpipetujete jednu frakci, druhou frakci, no a už se jenom osekvenujete si, co to je za DNA a zjistíte, jako co to je, jako která ta houba měla ten těžký uhlík, takže to jsou ty, které dostávají uhlík od rostliny a které houby ten těžký uhlík neměly a to jsou ty houby, které nedostávaly ten uhlík od rostliny a mají ho z jiného zdroje. Biomas mě to spíš zajímalo, jako když se podíváte jako pod půdu, když tam jako ten velký průřez jako tím celým lesem, tak tam to asi jako nevykopáte obří díru a nepodíváte se tam. Jako biomasy jako... A myslím, že spíš jako to podhoubí, jako, jak třeba odhadujete tu velikost toho, nebo tu... Tu velikost, to se odhaduje jako hodně špatně, jo. To je, jak jsme tady vlastně mluvili třeba o té Václavce, třeba ta velikost těch jako jednotlivých entit, těch hub, jako těch jako jedinců, prostě se musí kopnout na mnoha místech a potom prostě v rámci nějaké mapičky se podívat, jako kde ještě ta houba se našla a kde už se nenašla. Ale jako v zásadě jako koukat se na to jako na celek, tak to v zásadě není možné. To prostě vždycky jenom se musíme jako v uvozovkách podvzorkovat ty místa. Tak pojďme zase pár dotazů z internetu. Věříte, že někdy dojde na scénář ze dne trifidů? Určitě ano. Možná jenom pro ty, kdo to nevědí, tak připomenete, co to je za scénář? To jsou, jakoby, že celý ten svět se přemění na ty, že budou vládnout ty rostliny a ty, že vlastně rostliny zvednou kořeny a prostě budou tady běhat po světě místo lidí a podobně. Co obávám, že ten bude vypadat trošku jinak, ale... Tak houby sice nemají vědomí, ale Vochomůrka nám sem vesele píše otázky. Jak je možné, že v České republice se o problému vytváření lesní holin neví, pokud se o ní neví, a v zahraničí ano, proč se to v zákoně neobjevilo? Kde začít? No, těch problémů, které česká krajina má, je tolik, které se jakoby neřeší a které jsou... Jo, já jsem 6 let jsem studoval v Estonsku a byl jsem na přednášce, která byla o vodních ekosystémech. A ukazovali tam prostě různý říční ekosystémy, ty tam ukazovali na těch jako estonských řekách, tam ukazovali ty hydrologické režimy těch řek a tak dále. A pak tam někdo ukazoval jako nějakou část jednoho toku v Estonsku zregulovali. To znamená, že prostě z takhle meandrující řeku to takhle jako narovnali a teď ukazovali, co všechno to prostě to rychle teče, větší povodeň, větší dynamika, větší síla té vody, větší poškození, menší všechno tohleto. A pak tam jako vtip uvedli. No a teď si představte, že v Evropě existuje země, která si zregulovala prostě úplně všechny jako toky svých jako řek. A teďkon prostě má obrovský dotace, kterýma se snaží revitalizovat a zase vracet ty řeky jako zpátky. Všichni huronský smích a já tam takhle jenom seděl. A samozřejmě pointa vtipu byla Česká republika. Jo, čili jako těch problémů, který jako česká krajina má, je jako obrovský množství. A co se holin týče, tak to se asi jeví jako jeden z mála. Já bych uvedl další. Jsou to velký scelený jakoby pozemky, my tomu říkáme rodné širé lány, ale to je zase něco, co jako moc jako neuvidíte. Jakmile vyjedete přes hranice, a to můžete vyjet jako přes hranice i do postkomunistických zemí, tak vlastně neuvidíte scelený pozemky, které mají stovky hektarů, kde se na stovkách hektarů pěstuje jedna jediná plodina, ale vždycky je to jakoby rozdělený na menší parcely, mezi kterými je aspoň nějaká mes nebo něco podobného, ale
To, jo, česká krajina, když se přijdete domů, podívejte se na Google Earth a podívejte se na hranice České republiky s Rakouskem, s Polskem a tak dále a uvidíte, jak vypadá úplně jinak krajina v těch zemích a jak vypadá krajina u nás. Jo, to množství problémů, které v těch zákonech jsou a které ta česká krajina má, je tak velký, že něco takového je pravděpodobně jako podrozlišovací schopnost současných jako organizací, které se tím zabývají, nějakých jako nevládních. Ahoj, jak to vypadá s mykorýzou a obnovou plnohodnotné lesní půdy po holoseči? Co pesticidy používané v lesním hospodářství a houby? Děkuji. Moc z toho bohužel úplně nevíme. Musím říct, že vlastně to, co jsem ukazoval, jak vlastně ta mykorýza zmizí, tak my jakoby moc nevíme, jak se jakoby kvantitativně změní to, když jako se tam potom zase ta mykorýza s těma semenáčkama jako uchycuje, protože vlastně tam dojde k velký změně druhové skladby. No, jenom pro představu těch mykorýzních hub, které se u nás v lese vyskytují, jsou jenom u nás jakoby prostě třeba jako velký stovky druhů, jako spíš to jde až jakoby někam 1000+. Čili vlastně jako sledovat to, jak se promění po vykácení vlastně ta druhová diverzita a jak se jakoby potom obnovuje ta druhová diverzita, není úplně jednoduchý, protože to vlastně tou velkou druhovou diverzitou, tak to znamená, že to musíte sledovat na mnoha místech zároveň. A problém teda u nás je trošku ten, že vlastně všechny ty lesy, které u nás takhle jsou, tak už vlastně nějakou tou holosečí někdy prošly. Jo, čili my se vlastně koukáme na to, co už je vlastně jakoby po té, jako co už vlastně třeba je nějaká druhá nebo třetí generace po holoseči, čili ani není úplně jasný, nakolik by byl relevantní takovýhle výzkum. A co se vlivu pesticidů na mykorýzní síť týče, tak to musím přiznat, že nevím. To bohužel na to nejsem schopen odpovědět. Ještě by mě zajímalo, jestli jste viděli scénu ve filmu Avatar, kde měřili komunikaci mezi stromy prostřednictvím mykorýzy. A co vy na to? To jsem teda asi neviděl, takže nejsem asi úplně schopen. Rozhodně jsem jim nedělal odbornou konzultaci. A komunikace. Rozhodně jako mezi stromy komunikace existuje mykorýzou, ale tohle to nejsem schopen bohužel komentovat. Tak do příště si to učte. Vstupujeme na Avatar. Dobrý den, pane doktore, která houba je podle vás nejzajímavější? Například interakcí se svým okolím nebo i jinak? Wow, to je zajímavá otázka, nikdy jsem nad tím nepřemýšlel. Která houba je nejzajímavější? No, já bych skoro řekl možná ta vochomorka tigrovaná těma tisícema mrtvejch, nebo ty houby, které vlastně jakoby jsou schopné, a to je docela zajímavý. Existují mykorýzní houby, což je jako různé skupiny z rodu pavučinců. A to jsou houby, které produkují peroxid. To je houba, která je schopná vytvářet jako velký madrace. Bohužel zase u nás to není moc jako, u nás se to nedá moc jako najít. Jo. A kdybyste šli ve Skandinávii někde jako v lese, tak si můžete zkusit jako odhrábnout tu horní vrstvu mechů a podobně. A často tam pod tím mechem bývá bílá madrace. Opravdu čistě bílá, jak prostě křídový papír jako madrace, tlustá asi jako půl centimetru. Nedá se skoro jako prorazit prstem. A to je houba. To je houbový podhoubí, který má obrovskou produkci peroxidu do té půdy. A vlastně tu půdu úplně kompletně vybělí. Jo, prostě stejně jako se peroxidem, že jo, si vybělíte vlasy, tak úplně stejně prostě jako všechno to rozloží. Ten peroxid jako rozloží úplně všechny látky, které v té půdě jsou. A pak ta houba tímhletím vlastně ty uvolněné živiny pak čerpá a posílá to do těch rostlin. Tak to je jako extrém, jak ty mykorýzní houby můžou zajišťovat těm svým rostlinám živiny, když jich je v tom ekosystému nedostatek, tak prostě některé ty houby jsou schopné prostě produkcí peroxidu všechno rozložit a tyhle ty jednotlivé kameny, jako ty jednotlivé stavební kameny těch látek, pak transportovat do rostliny. Tak to je možná nejzajímavější houba. Předám,
mě napadlo, jestli jste zkoumali, proč je ta mokomůrka tygrovaná, proč je jedovatá? Jako proč jsou houby jedovatý obecně. Na to neexistuje všeobjímající a naprosto vysvětlující hypotéza. Je to pravděpodobně opravdu je to obrana jako proti ožeru. Je to prostě obrana proti tomu, aby ty houby nikdo nejedl, aby se ta houba stihla rozmnožit. Ale jako proč prostě každý druh využívá úplně jiný látky, které jsou jedovatý, vlastně na to neexistuje jako dobrá odpověď. My vlastně nevíme, proč jsou houby jedovatý. Tak, dobrý večer. V zahraničí jsem se setkala s takzvaným průkazem houbaře, oprávnění ke sběru hub. Je podle vás možné, že se něco takového někdy zavede i u nás? Nemyslím si, že je to nutné. Nevím, jestli průkaz houbaře funguje proto, jestli je to obrana proti nadběrnému sběru hub. To znamená, že prostě vy máte průkaz houbaře a můžete někde, jako prostě jako mají rybáři, že si prostě předplatíte a potom můžete teda jít jako na ryby, takže si předplatíte a pak můžete jít na houby. Pokud by to bylo z tohohle důvodu, tak si myslím, že to je zbytečný a že to není nutný. A průkaz houbaře pak mě druhý napadá proto, aby jakože člověk projeví nějakou znalost a tím pádem může jít na houby, aby se neotrávil, tak zase jako si myslím, že každý svého štěstí strůjce, no. To si myslím, že asi není úplně taky asi není úplně nutný. Takže myslím, že to asi u nás nebude. Všechny hnědý houby jsou jedný, jak znám. Přesně tak. Dobrý večer. Zajímá mne, zda rostou houby více za úplňku, jak se říká i mezi velkými houbary. Já si to nemyslím, no. Ale já jenom podotýkám, já nejsem houbař. V zásadě jakýkoliv rozhovor, já opravdu nejsem houbař, já jsem mě úplně to, co roste, to, co tvoří ty plodnice a to, co jako roste nad tou zemí, tak to není v zásadě to, co vlastně mi celý život nebo těch 15 let, co studuju, já se spíš zabývám tím zbytkem toho těla, té houby. Mě zajímá jakoby ta úloha hub v ekosystémech spíše než to houbaření. Když vám někdo přijde se pochlubit krásným úlovkem, tak ho setřete, že jako, to není vůbec zajímavý. Ne, tak jako samozřejmě sám na houby si zajdu a houby jako mě baví nebo tohleto, ale rozhodně nejsem expert. Jako v České republice máme takové množství expertů jako na houby, jako smotlacha nejsem. A v České republice máme opravdu mnoho houbařů, kteří jsou jako amatérský, mají svoje vlastní zaměstnání, ale k tomu vlastně mají neuvěřitelné znalosti a neustále jako se zdokonalujou jako v tom, že znají prostě spoustu druhů a za nima chodit, ne za mnou. Tak tím asi vyřídíme i tu otázku, jak bezpečně odlišit kováře od koloděje. A další otázka, ano. Tak jak se na houbách projevuje oteplování klimatu? To je krásná otázka. Na to mám celý teď, já jsem na to dostal celý projekt, takže to je moje oblíbená otázka. Děkuju za ní. A to je extrémně zajímavý. A my jsme vlastně v průběhu posledních asi 3 let vytvořili největší databázi hub na planetě. Máme k dispozici databázi, která zahrnuje v současné době asi 30 000 vzorků půdy z celého světa. A v každém tom vzorku půdy máme určeny všechny druhy hub, nebo prostě velkou většinu hub, které se v tom daném vzorku vyskytují. Těch 30 000 vzorků je rozmístěny po celém světě a máme tam asi miliardu různých hub, jo, prostě záchytů, různých jakoby záchytů. A na základě tohohle, my jsme se koukali na to, jak jsou různé skupiny hub náchylné na změny klimatu. A přišli jsme na to, co jsme teda jako nečekali a co nás docela slušně vyděsilo, že ty saprotrofní, to jsou houby, které rozkládají organickou hmotu, a ty patogenní houby, to jsou ty, které zabíjejí rostliny, tak ty budou změnou klimatu ovlivněny relativně málo. Nejvíc jako negativně budou změnou klimatu ovlivněny ty mykorýzní houby, ty prospěšné pro rostliny. Takže když si to spojíme, že ty patogenní houby nebudou změnou klimatu zasaženy, protože mají široké jakoby ty ekologické niky, oni můžou růst, jako ty druhy můžou růst od relativně nízkých do vysokých teplot, tak ty mykorýzní houby, ty prospěšné, ty mají úzké, ty svoje rozmezí teplot, kde mohou růst. A to znamená, že vlastně ta klimatická změna vystaví do stresu spíš ty mykorýzní, ty symbiotické houby, než ty patogenní. Čili
to oteplování se na nich jako projevuje, bude projevovat ještě víc a ten projev nebude vůbec, jako vůbec dobrý. A ty změny můžeme pozorovat i nejenom teda na tomhletom našem datasetu, ale můžeme je pozorovat i co se týče třeba právě toho tvoření plodnic, protože tou změnou klimatu třeba druhy, které tvořily plodnice jenom na podzim, protože celé léto, přes to léto, akumulovaly to podhoubí a to podhoubí se naakumulovalo a na podzim se vytvořily ty plodnice. Jo, nějaké saprotrofní houby, třeba ty, které právě rozkládají nějaké ty složité organické látky v půdě. A teď vlastně dochází k tomu, že vlastně ty houby jsou aktivní i velkou část té zimy, takže oni začali tvořit plodnice i na jaře. Jo, to najednou prostě se mění to, kdy ty houby vytvářejí plodnice právě tou změnou klimatu. A to už můžeme pozorovat teďkon na jako různých časových řadách asi od 70. let. A to už se děje. Jo? Čili my pozorujeme ty změny klimatu na houbách už i v současné době. Vypadá, že Jirka našel houbu, protože je někde v Praze mykologická poradna, kam se dá přinést houba pro přesnou identifikaci. Bohužel nevím, to ale asi není úplně na vás otázka. Jaké druhy hub rostou na živém člověku? Jaké druhy hub? Přesně jakoby úplně jako druhy jako nedokážu specifikovat, ale bude jich hodně, ale bude to hlavně na pokožce. Jakoby my nemáme v našem zažívacím traktu, jako v našem mikrobiomu, rozhodně houby nedominují a houby uvnitř jako člověka nenajdete. Ale jako na pokožce nám jako nějaké mikroskopické anebo jednobuněčné. Jo? Samozřejmě důležité si uvědomit, že i kvasinky, které že jo, prostě kvasinka pivní a tak dále, nebo jako droždí, to jsou jednobuněčné organismy, které samozřejmě kvasinky, ne teda zrovna to droždí, ale jako kvasinky jako máme taky jako na povrchu kůže a tak. A to jsou vlastně taky houby. Jo? Čili pokud bychom brali i tyhle, tak různé právě jednobuněčné houby se vyskytují na povrchu naší kůže, ale nějaké jako myceliální, tak to už jsou spíš potom nějaké mykózy a podobně. Tam jakoby ten zdravý mikrobiom nějaký houby asi obsahuje, ale není to mnoho druhů. Tak mám ještě nějaký dotaz? To je daleko, tak já přečtu jednu otázku a mezi tím se přesunu s mikrofonem. Houby ukládají těžké kovy, nebo je nějak ještě dále přetvářejí? Ne. Těžké kovy, podle mě, jakoby naprostou většinu těžkých kovů, které prostě ten organismus, nebo které jako eukaryotní organismy nepotřebují, v zásadě jde o to, že je pouze někam deponují. Problém je ten, že všechny organismy přijímají, ať už ty rostliny nebo ty houby, přijímají živiny, z prostředí je dusík, fosfor, draslík a podobně a různými přenašeči v membráně. A to jsou kanálky, různé prostě kanálky, které se v té membráně vyskytují, ale ty nejsou jakoby úplně 100% selektivní. Jo, každý ten přenašeč je specializovaný na fosfor, jeden další je specializovaný na draslík a tak dále, ale někdy prostě se tam do toho přenašeče jako někdy tam prostě přijde ten těžký kov a ta rostlina nebo ta houba ho přijme jakoby naprosto omylem. To není cílený. A potom musí nějak vyřešit teda to, že ho obsahuje, ale rozhodně jako je nepřetváří nebo nemetabolizuje nějak, jako nevyužívá v tom primárním metabolismu, ale většinou je i nějakým způsobem deponuje třeba do vakuoly nebo někam, kde vlastně nehrozí, že by interagovaly ty těžké kovy s nějakými proteiny, nebo že by nějak ovlivnili ten metabolismus, negativně ovlivnili ten metabolismus hub. Děkuji vám za hezkou přednášku, za prvé. A měl bych dvě nebo tři otázky, tak jenom v krátkosti. Co houby, podhoubí a sucho? Je možný třeba, že se to podhoubí úplně ztratí a jak se třeba dlouho může stát, nebo jestli existuje možnost, že by třeba úplně některé druhy vymizely, jestli třeba, že já jsem spíš houbař než biolog, jsem spíš houbař programátor, takže jestli je možný, jestli je možný, aby se ta houba vrátila prostě na to místo třeba po 10, 100, 200 letech. To je první otázka, čili sucho a houby. A potom jsme schopni
to podhoubí donutit, aby, nebo co vlastně způsobuje, aby ta plodnice vyrostla, aby se tam prostě objevila. Protože samozřejmě, když si koupím nějaký substrát na pěstování žampionu a podobně, tak tam se víceméně zaručuje, že ty plodnice tam vyrostou. Co to způsobuje, jo? A proč jsou třeba, ještě teda ta doplňující otázka, proč jsou třeba desetiletí, kdy prostě v lesích houby nejsou a pak se tam prostě najednou objeví, což je případ například lesů pod Ještědem. První otázka. Sucho. Co se sucha týče a hub? Jelikož většina houbařů sbírá ty mykorýzní houby, to znamená hříbky, holubinky, rysce, lišky a tak dále, tak to sucho bude nejdřív mít negativní vliv na ty stromy. Jo? Ta rostlina má vlastně, je mnohem víc zasažená tím suchem. Mnohem dříve a při relativně jako pořád vyšší vlhkosti v té půdě bude mnohem víc zasažená ta rostlina, čili to ovlivnění hub suchem bude nepřímý skrz to, že prostě odumřou nebo že budou ve stresu ty rostliny. Jo? Rostlina je ve stresu, nemá dostatek vody, tím pádem nemá dostatek zdrojů pro fotosyntézu, nemá dostatek uhlíkatých látek, nemá co posílat houbám, houby nerostou. Jo? To je v zásadě jakoby tam ten mechanismus bude nepřímý přes houby, přes rostliny, omlouvám se. Jak ovlivnit růst žampionů a jak ovlivnit růst obecně jakoby cílený růst hub, to si nejsem úplně, jakoby nejsem si úplně jistý, u těch žampionů tam přeci jenom tam je to hodně dobře popsaný. Tam vlastně jakoby u žampionů, že vlastně ten substrát se nejdřív musí, a teď já se to nepamatuju, ale je tam nějaké období, kdy vlastně to musí být v určité teplotě, vlhčit se, a pak se to musí přendat do jiné teploty. V té iniciální fázi vlastně se napěstovává to podhoubí a v té další fázi se vlastně iniciuje to formování těch plodnic. Jenom taková vsuvka, to je docela zajímavý. My vlastně doteďka nevíme, jaký mechanismus může za ten, my neznáme tu kauzalitu iniciace těch plodnic. Jo, my nevíme, co se tam spouští. Jo, jako u těch žampionů třeba aspoň známe ten nějaký jakoby ten cyklus teplot, vlhkosti a podobně. Ale to je jako jeden z mála druhů, ale u drtivé většiny druhů hub my vlastně vůbec nevíme, co spouští tu tvorbu plodnic. Jo, to je absolutně neznámý. Čili omlouvám se, že jsem z té otázky trošku utek, ale já vlastně nejsem schopen jako úplně přesně odpovědět, jak co nejvíc jako stimulovat ten růst těch hub. No, přeci jenom nejsem úplně ten praktický houbař, takže tohle to úplně bohužel nevím. A ještě jenom omlouvám se, ještě teda odpověď na ten ještět a to podještědí. Může to být, podle mě to, částečně to může být tím suchem, ale jednoznačně vysvětlit, proč někde houby rostou a někde nerostou, většinou to má mnoho faktorů, většinou je tam hodně faktorů a to, co nám se ukazuje jako důležitý faktor, je třeba dostupnost živin v tom ekosystému. Jo. Pokud máme hodně dusíkatých látek v tom ekosystému, že máme třeba jako nám prší, že jo, ten dusík, ty dusíkatý, ty emise, které nejdřív auta vypustí, tak pak nám naprší na ty lesy, tak tohle většinou může jako inhibovat vlastně růst těch hub, protože zase rostlina má dostatek živin právě skrz ty emise toho dusíku, tak si dokáže ty živiny získat sama a nemusí potom si to jako dělit s tou houbou. Ale konkrétně, jako proč někde 10 let jako něco roste a pak, nebo něco neroste a pak tam něco začne růst, to asi nejsem schopen jako úplně jako jednoznačně rozklíčovat. Mohl byste uvést ještě nějaký druh informací, který si dokážou rostliny teda posílat? Zatím se ví v zásadě jenom o tom napadení patogenama. Jako je to potvrzený u různých jako patogenů, je to potvrzený u těch herbivorů typu mšic, je to potvrzený u patogenů napadení jako oomycetama nebo jinýma patogenníma houbama, ale jinak, pokud je mi známo, tak jsem jako nenašel jiný typ informace, který by si předával. Tak jak dlouhou dobu může trvat, než se houby zbaví radioaktivních a jiných látek? Dá se určit, jak dlouho takový detox trvá, například po jaderných katastrofách a podobně?
co se radioaktivních, jak se obávám, že to bude ten poločas rozpadu. A tam si myslím, že to asi nebude nic jiného, jak by se z hub, nebo jak by se jako z nějakého organismu dostal jako radioaktivní izotop. Ten radioaktivní izotop se chová biologicky a chemicky se, nebo biochemicky se chová úplně stejně jako stabilní izotop, čili tam jako není jako moc, není asi jako odlišení. A obecně prostě pokud se dostane radioaktivní látka do prostředí, tak se z něho dostává tak dlouho, jak trvá poločas rozpadu. Prostě to je, to vidíme na příkladu Černobylu. To prostě takhle funguje. Tam jako cílený detox na jako v evoluci neexistuje moc jako nějaký tlak selekční na jako detox proti radioaktivitě. To si vymyslel až člověk. Možná souvisící otázka teda dole, jestli když bychom mohli teoreticky houby využívat, nevím, na těžbu zlata, tak jestli by se teoreticky dali využívat na vyčištění prostředí od těžkých kovů. A tím, že houby tvoří relativně malou tu biomasu, která se dá sklidit, to znamená ty plodnice, tak se to podle mého nehodí. Jo, ty houby v sobě akumulují ty těžké kovy, ale když si představíte, kolik těch hub v tom lese jako roste, tak to není jako velká masa. Jako nepředstavujte si, že v té houbě jsou jako velká procenta biomasy jako tvoří ty těžký kovy. Jo, to jsou vždycky relativně malé množství, i když třeba to mohou akumulovat, tak to nikdy jako nebudou nějaký desítky procent biomasy. Ale k tomuhle se rozhodně mnohem víc hodí rostliny, které prostě vytvářejí tu velkou biomasu a který vlastně jako mnoho rostlin taky funguje v uvozovkách jako akumulátor nějakých těžkých kovů a nějak se s tím jako dokáží vypořádávat. No. Ale spíš tohleto půjde přes rostliny než přes houby, to vyčištění přírody. Tak blížíme se do finále, máte ještě někdo dotaz tady? Že vám dáme slovo a pošleme vás domů bez toho. Dobře, tak ještě máte chvilku. Dobrý večer, proč vlastně houby tvoří klobouky a někdy ve velké množství? Pravděpodobně, proč houby začaly tvořit klobouky, je kvůli šíření spor. Houby dokáží tvořit ty, jak jsme říkali, ty plodnice, což nemusí být jenom ty klobouky, ale jako houby dokáží tvořit malinkaté plodnice jenom těsně nad zemí. Ale když si představíte jakoby tu dynamiku větru a představíte si to, jak se jakoby různě vlastně při nějakém větším větru vlastně jako u té země téměř nemusí foukat, tak vlastně houby pravděpodobně začaly tvořit ty kloboukaté plodnice jenom proto, aby vlastně zvedly to místo, kde vypouštějí spory, což je vlastně spodek, že jo, toho klobouku, to jsou ty rourky nebo ty lupeny, tak tam odsaď oni pouštějí ty spory. Ale to už je jako dostatečně vysoko k tomu, aby už tam to turbulentní proudění plus teda, nebo třeba nějaké laminární proudění, to je jedno, aby tam to proudění vzduchu už bylo jakoby vyšší a tím pádem se ty jejich spory můžou šířit na delší vzdálenost, než když ty houby tvoří plodnice jenom někde na povrchu půdy. To je podle mě ten důvod, proč houby začaly tvořit plodnice. Tak a poslední online otázka. A co orná půda a travní společenství? Díky za prima přednášku. To je taková, pod tohletou otázkou se asi můžu jako najít spoustu věcí. Co se týče orné půdy jako takové, tam vlastně dochází k neustálému každý rok nebo při každé té orbě. Vlastně dochází k přerušování těch myceliálních sítí. Jo? My jsme si pověděli, že ty mykorýzy tvoří jakoby to podhoubí, ale vlastně když jako to pole jako zvořeme, tak vlastně neustále tam dochází té disturbanci a ty mycelia se neustále porušují. Jo? Což znamená, že vlastně ta orba zase selektuje, to znamená, že zase jakoby, jako znevýhodňuje nějaké druhy a zvýhodňuje jiné druhy hub jako proti sobě. A to je známé. My víme, že jako mykorýzní houby, a teď se teda bavíme o těch arbuskulárně mykorýzních, ne o těch ektomykorýzních, omlouvám se, to trošku komplikuju, jo? Ale ty ektomykorýzní jsou v tom lese, jo? A ty arbuskulárně mykorýzní jsou na tom poli s kukuřicí nebo s tou pšenicí. Jo? A vlastně tyhle ty houby netvoří ty plodnice, tvoří jenom to podzemní mycelium a plus teda nějaké ty spory. A ty vlastně se tou orbou jakoby neustále ničí a vybírá se tam jenom jako relativně malá skupina druhů, která je na to přizpůsobená, těch mykorýzních hub. Na druhou stranu je ale nutno říct,
že v tom agroekosystému nám to, dejme tomu, jako na první pohled až tolik nevadí, protože my ty rostliny zásobujeme velkým množstvím minerálních hnojiv, velkým množstvím fosfátu, jako fosforu anorganického nebo dusíku anorganického, jako třeba dusičnanů a podobně. A ty rostliny mají dostatek živin bez toho, aniž by ty mykorýzní houby potřebovaly. Jo, čili to, že vlastně jakoby v těch orných půdách je těch mykorýzních hub méně, než kdyby se neoralo, tak jako z hlediska produkce plodin, jako prostě zisků a sklizně, to není až tak jakoby nevýhodný, protože tam prostě dodáváme ty živiny arbitrárně. Co se travních společenství týče, tak tam ty myceliální sítě a mykorýza fungují velice podobně jako v tom lese. To je prostě stabilní ekosystém, kde ta půda není disturbovaná, je tam velké množství, je to chudší na ty živiny, je tam velké množství těch mykorýzních hub, propojují vzájemně ty rostliny a v zásadě to funguje jako ten wood wide web, akorát by tohle to byl nějaký grass wide web a nebylo by to tak jako sexy, tak sexy zkratka. A ještě nám přišla jedna věštecká otázka trošku. Jak vidíte budoucnost našich lesů po kůrovci? Řekl bych, že to je velká příležitost, kterou je asi potřeba využít. A teď uvidíme jak. Ale jako je to rozhodně to příležitost k tomu vlastně tu skladbu toho lesa vrátit trošku blíže nějakému přírodě blízkému lesu a začít hospodařit přírodně blízce na větších plochách, než byly ty smrkové monokultury. A problém teda samozřejmě smrkových monokultur bude i do budoucna v tom, že vlastně ten smrk pravděpodobně bude hodně trpět tou změnou klimatu. Jo? Čili pokud bychom se vrátili na 70% nebo kolik to bylo plochy lesa ke smrku, tak kůrovcové kalamity nás čekají i do budoucna. Ta co byla, vlastně bude jenom otázka jako pár desetiletí, než ty lesy dorostou, aby přišla ta kůrovcová kalamita znovu. Já jenom, jestli můžu ještě jednu takovou gastronomickou, ekologickou. U nás je z nějakého důvodu chráněný lanýž a nesmí se sbírat. A mě jako zaprvé zajímá, proč, byť se blbě hledá, tak když ho najdu, proč ho nesmím sebrat. A řekněme obecněji, jestli, když vy popisujete houbu jako v podstatě celý strom podzemí a nahoře jsou jenom ty plody, jestli můžu já vůbec té houby jakkoliv uškodit tím, že do ní kopnu nebo ji nějakým způsobem odnesu z toho místa, nebo je to prostě jenom čistě nějaký symbol? Ne, co se týče, chápu, kam ta otázka směřuje. To je jak taková past. Jo. Ale ta druhá část je tak, jak popisujete. Jo. Tím, že vlastně ta houba, ta plodnice je vlastně pouze ten plod, tak v zásadě jako tu houbu člověk moc jako neovlivní. Tím, že sbíráme houby, tak nikterak jako významně ty houby, ten organismus jako takovou tu houbu nějak výrazně jako neovlivňujeme. Jsou kriticky ohrožené druhy hub, které opravdu jako doporučuji nezbírat. Jo, to, ale jako ty jsou tak vzácné, že by to podle mě ani nikoho moc nenapadlo. Jsou to typicky hodně takový teplomilný třeba hřiby, které často rostou na hrázích jako rybníků, kde jsou ty duby stoletý, tak tam velice často se právě vyskytují různý třeba hřib kvélův nebo jako různý jako ohrožený druhý hub, které jako opravdu se nedoporučuje sbírat, protože ani nejsou teda, oni teda ani nejsou moc jako jedlí většinou. Lanýž je teda jako samozřejmě výjimka. Lanýž u nás, zaprvé, u nás roste jenom tuber estivum, což je lanýž letní, který teda zas tak dobrý není. Takže jako tím bych jako odbil to, proč jako lanýže u nás nezbírat, protože si ani jako to moc neužijete. Jo? Ty další druhy lanýžů, kdyby u nás teda rostly, typu třeba ten lanýž černovítrusí, tuber melanosporum, tak to už je trochu jiná hitparáda, ale
Prostě obecně jako chráněný druhy by se neměly sbírat ani jako ty jejich části. Jako určitě je rozdíl mezi tím sebrat lanýž tím, že jako vykopnu tu plodnici, protože tam zbytek toho lanýže tam opravdu zůstane, a tím, že si jdu chytit jako raka a s ním celýho raka. To tam z něho fakt jako nic nezůstane. Jo? Čili ten kvantitativní rozdíl jako tam je mezi těma dvěma chráněnýma organismama, ale prostě obecně chráněný druhy se mají chránit jako celek, a nemají ani jejich části se prostě nemají sbírat a konzumovat. Z praktického biologického hlediska ta škoda při sběru lanýže jako není, dejme tomu, letální, ale neprospějete mu, jako nikterak mu neprospějete, a rozhodně lepší tyhle ty lokality nechat bez povšimnutí, nedisturbovaný, protože už jenom tím, že to lanýže vykopete, tak nějakým způsobem ovlivňujete to místo, kde roste. Jo? Čili spíš přes tuhletu jako disturbanci můžete ten lanýž negativně ovlivnit, ale jako nezabijete ho. Teď mě trošku děsí, co se bude dít v českých lesích po té, co tato přednáška se objeví na YouTube. Já bych se ještě ráda zeptala, když vykácím les a zmizejí ty mykorýzní houby postupně, tak co byly ty jiné houby, které se na tom místě vlastně začnou objevovat? Saprotrofní určitě, ale jaký další houby to budou? No, určitě, přesně tak. Jsou to saprotrofní houby, překvapivě jsou to i houby, které se třeba v těch kořenech rostlin vyskytují. V těch kořenech rostlin se vyskytují i jiné než mykorýzní houby, říkáme jim endofytické houby, které tam jako nic moc vlastně jako nedělají, nebo jako nějak s tou rostlinou nějak neinteragují, ale jsou to houby, které rostou v těch kořenech a čekají na to, až ta houba odumře, a oni jsou tam první, a čili rychle začnou jakoby ten kořen rozkládat a tím pádem začnou jakoby třeba na tom místě dominovat. Jo? Ale vlastně jako jsou to nejenom ty saprotrofní houby, ale jsou to i ty další skupiny hub, které se na tom místě potom jako manifestují. Ale zase potom jako vlastně co odumřou ty kořeny a co rozloží ty kořeny, tak zase z toho místa jako relativně rychle jako mizí. Tak, ještě máme nějaký dotaz? Vypadá to, že ne, takže pane doktore, ještě jednou vám moc děkujeme za úžasnou přednášku na houby. Díky za pozvání a díky za pozornost.